Ahoj, máme tady další neděli, to znamená, že je tady další rozkecáno. Zdraví vás Práža a se mnou je tady i Vilko. Ahoj. Čau, čau. A dneska je to první z takového maratonu rozkecán nebo podcastů, protože dneska je neděle, vyjde, nebo respektive v neděli vyjde tohle rozkecáno. Zítra v pondělí vyjde o Dortmundu rozkecáno, nebo respektive mini rozkecáno. A v úterý na Vánoce vyjde takovej speciální díl, něco mezi Askem a rozkecánem, kde to vlastně ale bude mimo fotbal. Takže jenom to trošku předbíhám. Co se týče dneška, tak tam je tam spoustu tém. Liga mistrů, Evropská liga, Lyon, El Clásico, Vrba skončil v Plzni, nová posa Liverpoolu, Eriksen, Ferguson, Özil, Rooney, Wenger lomeno Arteta, takže je tam toho dneska ranec. A čím začneme? Asi máme 8. Vlastně, jo, máme rozlosování jak ligy mistrů, tak evropské ligy. A jsou tam jako docela zajímavý. Zajímavý losy, no, jak koukám, tak Real City, Dortmund, Paříž, Atletico, Liverpool, Chelsea, Bayern. To jsou taky asi nejzajímavější. Atalanta, Valencia. No, skvělý. Fakt dobrá dvojice. Super, no, to je fantastický úvod. Hele, chceš něco říct teda k těm dvojicím? Tipneme si, kdo postoupí? Můžeme. Ok, tak začni. Tak jde nějak postupně Dortmund, PSG, PSG. Ty? Jo, určitě Paříž, jasně. Real City? City. City. Atalanta, Valencia? Atalanta. Atalanta. Atletico, Liverpool? Haha. Píš Liverpool. Atletico. Jaj? Či? OK. Já no, v Ligě mistrů, já v Ligě mistrů Atletiku věřím stále. OK. Ale jako je to hodně vyrovnaný, no. Mega vyrovnané. Chelsea, Bayern? Bayern? Asi jo. Bayern, no. Lyon, Juventus? Juventus? Juve. Tottenham, Lipsko? Tottenham. Tottenham. A Neapol, Barca? Barca. jo, určitě. To tak, no, to jsme se vlastně zhodli na všech, kromě Atletico Liverpool. Ale Atletico to je také, že skoro, akože keby mám si tipnul nějaký tiket alebo tak by jsem Atletico. Víš, taký betonářský štýl a tak. Jo, chápu, no. Jako určitě to bude mega těžký super právě pro ně, no. Právě. Čiže len preto, ale jako keď postupí Liverpool, tak postupí Liverpool, ale dost zaujímavý zápas, dost se těším popravdě na to Atletico Liverpool. S tím ich štýlom Atletika proti Liverpoolu. Jsem na to taky zvědavý, no. Uvidíme, jak je dokážou potrápit zase, aby dali nějaký góly Atletico, víš co? Tak to jedině vidím spíš na standardky, nebo tak, ale uvidíme. Já jsem na to taky zvědavý. Nejvíce těším asi Dortmund-Paříž na zápas. Že to bude takový otevřený podle mě hodně. To budou super to zápasy. Tak na který se těšíš ty? Třeba Atletico-Liverpool bude nuda. Real City. Real bude hrát defenzivně zase. Víš, mě třeba City v těch velkých zápasech moc nebaví. City je můj nejradši se koukám na City prostě. Na zápasy City se koukám určitě 100% nejradši ze všech týmů na světě, protože City hrajou prostě nejlepší fotbal. Zase to by takým štýlom prostě Guardiola v Lige Maestro, že dá tam no, přesně, prostě Rodriho přesně. Gundogana a dá tam iba jedného z těch ofenzivních hráčů. Tak a no, spíš tam on stáhne, víš, zase jedno křídlo podle mě, že bude tam... Alebo. Že bude Silva, De Bruyne, Gündogan, Rodri, Sterling a Agüero. No, například. Víš, že toto. Takže mě City v těch velkých zápasech úplně nebaví. A Real taky není zrovna tým momentálně, který by tě nějak strhal jejich úžasnou hrou. Takže to mě spíš láká z toho pohledu, že to je velký zápas, ale... Velký zápas. Ale nemyslím si, že to bude nějak atraktivní. Myslím si, že Dortmund-Paříž je... Dortmund-Paříž a Chelsea-Bayern... budou si myslím nejzajímavější zápasy, a nebo ještě Tottenham Lipsko by mohlo být zajímavý hodně. Myslíš, že Tottenham Lipsko bude zajímavé? Kámo, Mourinho bude hrát účelný fotbal. No, uvidíme, tak viděl jsi, jak hraje Tottenham zatím pod Mourinhem? Asi dva zápasy, jeden, dva? A jsou to prestrelky.
No právě, no. Já jsem viděl, to, kromě jednoho jsem viděl snad všechny Tottenhamu. Jako, myslím, pod Mourinhem, od té doby, co je tam Mourinho. A Lipsko na německou ligu těž jakože duchci, ale to by jako s Tottenhamom. Jako v německé lige si to dávají těž. No, uvidíme. Každopádně Dortmund-Paříž pro mě nejzajímavější. Co se týče nějakého herního projevu, tak na to se těším asi nejvíc, no. Takže tak. Takže. Evropskou ligu asi nebudem rozbírat úplně všechny, protože tady je, se týče těch zajímavých, tak Arsenal má Olympiakos, United mají Brugy. A jinak tady prakticky, jo, Inter je tady ještě. Te, proti němu bude Ludogorec, který mimochodem trénuje Vrba, k čemu se ještě dostanem z Plzně. A jinak, tak šet. No jinak tady jako nic není, ale to je hrozně slabá evropská liga letos. Však tam z těch velkých týmů jenom Arsenal, United, Inter. A potom taky druhý sled je Sevilla, Porto, Ajax, Frankfurt, ale ty si po minulém roku nesou až tak, AS Rím. A to je asi Benfica, tak všetko. Benfica, ale no dost slabý, já jsem čekal, že v té evropské lize budou nějaký jako větší týmy. A to okay. Ještě můžeme očekávat, že prostě aj vypadnou některý. No jasně, no. A keď Arsenal z United to teoreticky můžu hrať až do konca. Kvůli Liga majstrov. Přesně tak, no. Otázka, co Inter? Ty jedou na výhru v sérii A, takže si myslím, že tam spíš budou dávat náhradníky. Ale keď se dostanou daleko, tak už to možno chytí, víš. Záleží, jak na to budou v sérii A. Pokud budou, víš, v sérii A hrát o titul, tak si myslím, že se na tu Evropskou ligu se nevykašlou. No ale už keď budou postupovat s nějakým Bčkom, náhodou už budeš v semifinále, víš, to už je také... Zvládneš odohrať, nevím, 4 zápasy během, nevím, 20 dní, víš. Tak to určitě zvládneš, no. Otázka, kdyby to bylo během 12 dní, to už je horší. No jasné, ale jakože úvod pro mě trochu vypustí, ale potom, jak by šli ďalej, že fakt ďalej, možná nějaké semifinále, tak už to chytí a podle mě. Jako takhle, od semifinále si myslím, že to začnou brát vážně, protože semifinále máš jenom 2 zápasy a pak no. Ten třetí je, až ti skončí liga, že jo? Přesně. Až ti skončí liga a pak je finále, což už je v pohodě. To jo, a Inter prostě, když vyhrál trofej, by to bylo super. Kdy naposledy vyhrál Inter trofej? Možná nějaký italianský pohár, alebo kedy? A to možná nevyhrál, ani nevím. Nevím, taky nevím, ale vím, že tak 20 vyhrál Ligu mistrů, jo. Ale od té doby nevím, to už je 9 let, jo. No právě. Což je dlouho. A jdeš dvojku? Jdem dvojku. Lyon se do konce sezóny zranil. Depay zranil se v zápase so Stade René. A v tomto zápase se taky zranil Jevren a Delight. Obidvaja mají vlastně potrhané krížové väzy a budou chýbať minimálně 6 měsíců. A tým pádom Depay príde aj o euro. No a to je na tom zle, že vlastně aj ten Adelaide bol často v základe, on tam myslím mal 12 odohratých zápasov, plus Depay bol tiež stále v základe a bol spolu s Dembelem vlastně najlepší strelec celého Lyonu, ktorý sa mimochodom dosť trápi, je možno nejaký 10. v lige. Dva dosť dôležití hráči, no. Teraz tak strieľam, ale myslím si, že boli 10. pred týmto víkendom. Ja sa podívam, jaký sú, ale... Ale prostě strata Depa je brutálně jakože náročná. Jsou 12. Jsou dokonce 12. až. No, už jsou 12. a prostě odišel jim nejlepší hráč. No, ostali jim už vlastně Dembele, který to bude muset sám ťahat a to je dost průser podle mě. A pokud by Dembele ještě odešel teďka v lednu, jak je to úplně konec? Nepustě ho. Ani keby čo bylo, ho nepustě. By ještě zostupili. Tak to je zase jako ne. S nadsázkou. Otázka, o co jim teďka ještě jde, jo. Oni, no relativně, zase to nemají tak velkou ztrátu. Oni mají ztrátu 5 bodů na 4. místo. Sice jsou 12. ale ta francouzská liga je extrémně vrná. Ale 4. místo je Evropská liga iba, hej, tak pozor na to. No, dobře, tak na 3. místo je 7. No ale to je pozor, jak je to nabité, hej. Si protože vlastně 14. sa netěn, keď vyhrá, tak dokáže zo 14. místa na 6. No právě, tady je prakticky úplně jedno, jestli jsou 12. nebo 4. Tam je to všechno tak nějak plus minus stejný. No ale forma to není optimální, zhodněme se. No to určitě ne, a budou to mít hodně těžký, právě kvůli tomu, že se zranil ten Depay, no. No. No uvidíme, já Lyonu právě po tomhle zranění úplně moc nevěřím, že by se měli dostat
Do té top trojky teoreticky, ale víš, jako určitě ne. Se nedostanu. To určitě ne. A já osobně asi nevěřím ani do té top trojky, pokud nekoupí v lednu fakt nějakého velkého hráče. Viděl jsi zápas, ne, asi neviděl jsi, ale či si to mě nečítal, nebo tak, myslím, že to byl zápas, když jsme při tom Marseille-Bordeaux? No. Ne, nekoukám francouzskou ligu. Marseille-Bordeaux, tak víš, co trénuje teraz, ne, Marseille? Ne. Nevíš? Kdo? Kto? No, všech se ptám, říkám, že ne. Aha, Vyjaš Boáš. Aha. A v tom zápase s Bordeaux, kámo, oni jak začali presovat, to by si neveril. Kámo, to bol totálny pressing. Mm-hmm. Som o tom čítal a potom som pozeral ešte akože nejaké videá a to bol masaker. A ty si to videl ten zápas? No a čítal som o ňom. Pečo, kde sleduješ francouzskú ligu, ty vole? To mám Digi. Cože? Digi má všetko, kámo. Aj, tak ja mám taky Digi. Ale francouzská liga mňa absolútne nebaví. A neveril by si, ale máme aj internet. To jo, ale se jsem neptal, jakože kde to máš sledovat, ale že od kdy tě zajímá francouzská liga 6. Ne, tak jsem se k tomu zápasu dostal. Ok. No a co jsi tím chtěl říct? Nic, hlavně jako, že prostě nedoběhnu jich a tak jsem chtěl nějak nadvězat, že jsem sledoval Marseille jeden zápas. A že byli fakt hodně dobrý. Cool. Na PSG samozřejmě nemají. No tak tam nemá nikdo, to je úplně bezpředmětný. No. No a chceš ještě něco pro tomu zranění? No? Škoda pro Holandsko, no. Jo, určitě. Když padne aj z Eura, no, tak to zase bude běda Holandianou. Ale však oni mají dost silný tým. Jako jasně, Depay bude chybět Holandsku, ale oni mají dostatečně silný tým. Ale je pravda, že v ofenzivě těch hráčů tolik nemají, ale... Kámo, vůbec to nemají. Kdo tam bude hrát, víš? Promes. No, ale jasně, ale mají skvělou obranu, mají výbornou zálohu, mají prostě výbornou obranu i zálohu, jediný, co jim chybí. Tak zálohu? To tam je záloha. Wijnaldum? No Franky, Wijnaldum. Aha, jasné, Franky, Wijnaldum, tak to jo. Však to je úplně top právě a no, obrana jasné. To je úplný strop. Takže oni právě mají jako za mě hodně silný tým, jenom jim chybí ta ofenzivní část. Já teraz mě vůbec nenapadli teda žádný Holanděňa. Jako mě v ofenzivě taky ne, ale už stačí ta obrana, však stopeři De Ligt, Van Dijk, co chceš víc. A kraje? Čekaj, nevím, já se na to podívám. Nevím, kámo, tým Holandianom nejako neverím, podle mě nejsou až tak dobrý. Čtvrťfinále, max, po případě semi, ale to už by museli mít nějaký... Kámo, tak semifinále jsou 4 nejlepší, tyba, tak to je úplně už ale to by, uvědomím, že semifinále, že to už by museli mít nějaký... Jak sa povie? Možno nejaké šťastie na super alebo niečo také? Tyva, neviem zase, jak sa píšou. No to je jedno, ja to tam teďka nechci hledat, to budem hledat hrozně dlouho. Netherland. To je jedno. Takže neviem, aký majú tým, ale nie je dobrý proste. Za mňa proste máš dva top stopery, máš dva top záložníky a už máš základ toho týmu proste. Máš jedny z nejlepších stoperů na světě, to už je věc, která ti udělá hrozně moc defenzivně. A máš dva brutálně dobrý střední záložníky, který ti dokážou udržet míč. A okolo tohohle už to dokážeš poskládat, plus třeba Promes je skvělej. Takže to je jeden ofenzivní hráč. Já si myslím, že to dokážou poskládat zajímavě. Neříkám, že to vyhrajou, ale pro nás mi na někoho ještě zabudli. 100% jo. Ja už to mám to až idem pozrieť, mi to nedá. To sme, víš co, však tu máš toho akého ešte na stopera, že jo? Takže môžu hrať na 3 stopery. Van de Beek, ty vole. Takže toho sme taky... Však, a ještě toho, jak jsme zmiňovali. Kámo, toho, De Vrija jsme zabudli. A De Vrij, tak ty, aké. No, ale ten útok a tak, to není nič. Kámo, Weghorst do útoku, asi jasná volba. Tak ty vole, ten ale dává gólu jak svině, že jo?
A inak tak no, jsme říkali, že dal víc gólů jak Ronaldo minulý rok. No. Promes. No ten útok, kámo, je jakože riadný průser. Kdo? Ten útok je riadný průser. Tam je Bergwijn z holandskej ligy. Kámo, nevidím tu žiadného nejakého krajného beka. Tam bude hrát ten Weltman, podle mě. Z Ajaxu. No. Jakože není to úplně top. Podle mě levýho beka může hrát Ake. A pravýho ten Weltman. Nebo nevím, jak ještě, víš co, nesledujeme ani jeden holandskou ligu, takže nevíme, jak hrajou ty mladí kluci ostatní, víš co. Hej, ale jakože nič extra, podle mě. Já bych je nepodceňoval. Já trošku ano. Kámo, ještě mají Babela, čo chceš viac. Víš co, oni ty klíčový posty tam mají skvěle pořešený. Mají jediný, co chybí, útočník. Za mě, kdyby měli útočníka, tak jsou brutálně silný. Protože mají dva top stopery, mají vlastně tři top stopery, mají ve finále vlastně čtyři, pokud počítám jakého. Mají obstojných. Tři skvělý, jak obstojných, ty vole, Van Dijk je nejlepší na světě. Aké obstojný? Ty vole, OK, ale tak máš, však Delikt je jeden z nejlepších a De Vrij je taky brutálně dobrý. Máš tři. Já bych se chtěl, kdyby hrál Van Dijk s De Vrijom, a ne s Deliktom. Ale je to, že pro toho, jak na to budu pozerať. Já si spíš myslím, že budu dělej hypovat Delikta, tak bude hrát Delikt, ale podle formy určitě De Vrij. Delikt už ani minule nehrál v tomto Juventuse. Alebo... Jo, viděl jsem, že seděl, no. Ale můžu hrát na tři, že jo? Nebo já osobně bych hrál 100% na tři. Ale teďka, když na to koukám, tak na levýho wingbacka bych hrál Van Aanholta. Ten je dopředu úplně skvělý, jenom má problémy defenzivně. Aha. Ale v tříčlenní obraně, jakože na wingbacku bude top. A na pravém wingbacku, ten Weltman není tak ofenzivní, tam někdo by chyběl na pravém wingbacku, ale to bychom se museli podívat trošku detailněji. Detailnější, no. Ale však máš takto wingbacky, potom to máš tři střední záložníky, Van de Beek, Wijnaldum, De Jong. A už ti tam chybí jenom dva útočníci. A tam bych hodil toho Weghorsta s Promesem. Vím, že Promes je křídlo, ale prostě jako běhavý útočník. Hlavý útočník, jasné. Za mě to není nic. A z hlavičky ten Bergwijn ještě. Jo. Za mě to vůbec není špatný, když si to takhle dáš na papír. Jasně, když se podíváš na ty hráče, tak mají špatnou lavičku a tak dále. Ale... Za mě ty góly prostě a ta ofenzívna čas prostě. Stýka nějaké individuální schopnosti, jedna versus jedna, kámo, a takto, do slabé. Tak proto tam máš kámo a tady mají nějakýho týpka, jmenuje se Boudu. 17 zápasů, 11 gólů, 7 asistencí, 18 let, kámo. Ale reprezentoval už Holandsko? Počkej. Jo, jednou a dal góla. Číkovný. Ten vypadá hodně. Já poznám toho Malena z PSV, nevím, či o něm si počul. Jo, to vím, no. Ten je taky zajímavý. Má 20, to je spíš ofenzivní záložník, ale ne? Hroťák. Než útočník. Hroťák. On je určitě hroťák. Tak, počkej, to se nevím. A jinak vyrastal v akademii Arsenalu, nevím, či víš. Mhm. A momentálně má 17 gólů a 25 zápasů. Goly dal aj v Lige majstrov, aj v Európskej lige, aj v lige, všade. Šikovný klučina. Mhm, jo, tady už to vidím. Kolik jsi říkal, že má gólu? 17. Každý 123 minut dá gól. Nevypadá zajímavé také, no. Mají tam dobrý hráče ty Holanděni, mají tam mladý, neznámý, ale za mě to je hodně silný. Takže tak, přesunem se na trojku a nová posila Liverpoolu Minamino. Je mu 24, Japonec a přichází ze Salzburgu, který vlastně hrál s Liverpoolem i ve skupině Ligy mistrů. Co je pro Liverpool super, tak přichází za 7 milionů liber, což je úplně směšná částka. Je to samozřejmě výkupní klauzule, kterou tam měl takhle nastavenou, ale naprosto směšná částka a sám se představil takhle. Jedním z mých cílů bylo zahrát si Premier League, jedná se o špičkovou soutěž. Přemýšlel jsem o tom,
Zda se moje kariéra vyvíjí správným směrem a jestli bych jednoho dne byl schopen hrát Premier League. Ale nikdy bych si nepomyslel, že bych mohl hrát za tenhle klub. Jsem opravdu šťastný, těším se na to. Takže tak, za Japonsko má třeba odehraní 22 zápasů, 11 gólů, za Salzburg 199 zápasů, 64 gólů. A v Lize mistrů si zahrál dvakrát právě proti Liverpoolu. No a na Anfieldu dával gól, připsal tam i asistenci. Takže první Japonec v historii Liverpoolu, jsem na něj mega zvědavej a za tu cenu to nemůže být fail. Co se týče jakoby toho Salzburgu, tak nevím jestli čekoval si toho týpka nebo vůbec? Pravé krídlo, ofenzivní záložník, statistiky iba a to bylo tak všetko, ale hrát jsem ho neviděl. Cool. No za mě právě v žádném případě jako nebude hrát na křídle v Liverpoolu. Jakože tam je to prostě blbost, to nebude kupovat křídlo, když tam je Salah s Manem. Ale on hraje jakože právě krídlo ofenzivní záložník. Já vím, já se k tomu dostanu. Plus na lavice máš Shaqiriho s Origim, takže tam prostě... Shaqiri odjde, kámo. No, otázka. Jakoby zatím jsem neslyšel nic, že by měl odcházet. Je nespokojný s tím hracím časem, ne? Veď už to je kritizoval, myslím, že aj verejně. Tak ona jako nám nic víc nemá, takže co tam chce dělat, víš co? Může jít dostok do druhé ligy maximálně. Aby hrál základ, on jakože lavičkový hráč v pohodě, ale na základ vůbec nemá. Ale k čemu jsem se chtěl dostat, já teoreticky si ho dovedu, neříkám, že hned, ale během třeba příští sezóny si ho dovedu klidně představit v záloze. V té tříčlenné záloze, že on by tam mohl být právě ten hráč, který nahradí Coutinho. Takový kreativní hráč a já osobně bych se nedivil tomu, kdyby se tam zatáhl. Plus samozřejmě je výhoda, že může hrát na křídle, stejně tak jako Chamberlain. Ofenzivní záložník prostě v Liverpoolu neexistuje ani nebude. To, že občas přepíná na 4-2-3-1-1, to je pravda, ale na toho ofenzivního se vždycky stahuje Firmino a do útoku jde potom Salah, takže se otevírá jenom pravý křídlo. Ale post jako ofenzivního záložníka je v Liverpoolu mrtvej, tam to nejde. No jasně. Takže on může hrát z křídla jako náhradník. A nebo uprostřed hřiště, kde by se teoreticky mohl prosadit klidně i do základu. Samozřejmě ne hned, ale uvidíme, jak na tom bude. Je to slibný hlavně za tuhle cenu. Tak nemůže to být fail za tuhle cenu zase na druhou stranu. Kam, a je to Japonec prostě. Jinak 7 milionů to nemůže být fail. A pozval bych se na druhou stránku, je to Japonec. Prostě tak, len si vezmi například takovou fanoušikovskou základňu, jako má United v Asii kvůli Parkovi. Mm-hmm. Alebo kvôli Kagavovi. Mm-hmm. A kúpa proste do najlepšieho týmu Európy, aktuálneho, kúpa takého Japonca, to by bola hrozné peklo v Japonsku. No jasne, no prakticky. Pretože Japonec je do najlepšieho týmu na svete, ktorý ide vyhrať Premier League, tak to bude šialenstvo. A je to první Japonec z Liverpoolu. A ak by sa náhodou ešte nebodaj chytil a bol by akože fakt skvelý, tak myslím si, že je to good business. Souhlas, marketingový stránky. Very good business. Ale z marketingový stránky 100%. Tam prostě tyhle Asiati jsou skvělí na to, že vydělají brutálně peněz. Zároveň Asiati jsou i lidi, kteří jako nejvíc utrácí, nejvíc nakupujou, že jo, takže. Asi tak. Takže určitě. Ak nebude hrát dobře, tak to nebude mít možná až taký efekt, ale ak bude hrát fakt dobře, tak to bude jazda. Mm-hmm. Souhlas. Pokud on se prosadí, tak je to top. Štvorka je téma, ktorá má série, ale môžeme ísť na to. Jak to? Bol som na intraku a nevedel som nájsť jeden normálny stream, ktorý by mi nesekal a bol by v normálnej kvalite. Mm-hmm. Tak som pozeral jedným okom prvý polčas, z toho som preklínal, prepínal streamy, hľadal streamy a nakoniec som sa na to vysrel a nevidel som ani druhý polčas, ani nič. Já taky ne, ale nějak asi mě to úplně netrápí podle toho, jak to dopadlo. No, ale vravím, jakože chcel jsem to sledovat, těšil jsem se na to, ale prostě, jak je nemám telku a jsem mimo domova, tak jsem nahratý někdy. A však, no. A ono ti to nenašlo ani přes ty stránky, jako přes streamovací. Našlo, ale buď to bylo jakože v brutálně zlej kvalitě, a když to bylo v dobré kvalitě, tak to brutálně sekalo. A takže se to nedalo ani pozerať. Jo, jasný, keď to sekne každých 5 sekúnd, tak si nervózny z toho a neužije si to proste. Hmm. Takže ja o El Clasiku nepoviem absolútne nič.
cool, můžeme říct, že to skončilo 0-0 a přečíst si vyjádření trenéru aspoň. A byly tam nějaké k tomu jsou ještě zajímavosti. Když si pracujete takové šance na stadionu Barcelony, musíte je využít. Měli jsme příležitosti, abychom vyhráli. Musíme být přesnější v koncovce. Sice jsme neskorovali, ale jsme šťastní a hrdí na naše hráče. I oni by po takovém výkonu měli být spokojení. To povedal vlastně Zidane. No a Valverde povedal, že končíme rok na stejné úrovni jako Real a to je frustrující. Samozřejmě jsme ho chtěli porazit, ale proti takovému silnému soupeři to pokaždé nejde. Nebyli jsme schopni čelit jejich vysokému napadání nebo alespoň ne tak, jak bychom si představovali. Přijeli jsme sem s dobrou strategií, byli silní a způsobili nám problémy. Takže na základě vyjadrení můžeme skonstatovat, že asi Real mal vyhrať. Či? Nevím, já jsem to neviděl, takže já to nechci hodnotit. Víš, keď si tam pově, že mali bychom vyhrať, blablabla, a víš, Valverde byl taký, že čelili jsme vysokému napadání, nevěděli jsme si s tím porazit a tak. No já Valverdeho moc vážně neberu, takže to jako... Dobře. Tak. Ale spíš je zajímavý, že po 17 letech nepadlo v El Clásico žádný gól. 17 let, to je úlet jako no. A vážně, já jsem si těž nepamětal, že když jsem viděl, že skončilo to 0-0, hovorím si, kdy skončil na poslední El Clásico 0-0. To je brutál, jako 17 let je extrémně hodně. Si pro 17 let, to je minimálně v lige 34 zápasů plus poháre, plus nějaká možno, nevím, v lige majstrů, či kolikrát se stretli, či se stretli, to nevím. Jako v lize mistrů se stretli několikrát, že jo, Mourinho, Guardiola, to bylo furt. Tak je to, minimálně by to bude nějakých 50 zápasů. Když jsme 17 rokov, krát 2 zápasy v lige, poháre, to... super pohár, možná je víc jako 50 zápasů. 50 zápasů, aby to neskončilo 0-0, tak to už je. To je úlet, no. A ono ještě vlastně před tím zápasem se protestovalo, nebo respektive zase klasicky Katalánsko bojuje za nezávislost. A 12 zraněných muselo být ošetřeno před Nou Campem během toho derby. Oni už to jednou kvůli tomu přeložili, kvůli protestům. A teďka zase, no, zase prostě politiku pletou do fotbalu. Dělají to chytře v tom Katalánsku, dělají to prostě. Kamo, prostě jak oni to dělají mega dobré. Víš proč? Lebo ber si, možno jak keby nebolo to El Clásico a sa to nepreložilo, tak ak nesleduješ nejaký taký svetový vývoj, tak by si možno aj nevedel, že sa tam niečo deje. Ale ako náhle oni protestujú proti počas El Clásica a El Clásico sa kvôli tomu akože preložilo, tak získali brutálnu mediálnu pozornosť. No práve no. Lebo všetci vedia, že teraz tam niečo deje a proste, proste tak všeobecne to rozšíri a tak, možno sa tomu začnú venovať viacej médiá a tak ďalej a tak ďalej. Čiže robia to akože šikovne. Jo, to určite. Jo. Budem robiť reprezentáciu Katalánska, ako by vyzeral. Piqué kapitán. Okay. Okay. A jenom ešte k Zidanovi, tak neprohrál ani jeden z 5 zápasů na Camp Nou. Je to vlastně první trenér Realu Madrid, který si z půdy katalánského rivala odvezl aspoň bod 5x v řadě. Což je taky docela úlet, prostě 5x v řadě neprohrát na stadionu Barcelony prostě. No 2x vyhrát a 3 remízy, to je jakože, to je reálně dobré. Jo no, a prostě hlavně ani jednou neprohrát, to je úlet no. To je dost masakr. Takže tak, jdeme na 5. Vrba skončil v Plzni a převezme bulharský Razgrad. Vedli jsme otevřenou a velmi seriózní debatu o budoucnosti. Pavel Vrba zároveň obdržel velmi zajímavou nabídku ze zahraničí, kterou se rozhodl přijmout. Výsledkem jednání tedy je, že se naše cesty nyní rozejdou. Konstatoval Šádek. Respektive prostě ono už to tam v Plzni bylo tak, že ono se očekávalo, že Vrba skončí. Protože v lize jsou prostě dlouho, pořád se tam řeší problémy uvnitř toho klubu a to, že teďka přišla nabídka od bulharského mistra, je pro Vrbu tak trochu vysvobození. Protože jednak, co bych chtěl upozornit, tak oni jsou tuším, že první v bulharské lize a postoupili do 8. finále Evropské ligy, kde vyhrali s tím Interem. No, moment, jako tam právě mají ten Inter. Takže dost zvláštní rozhodnutí, že vyhodili toho trenéra, protože i když je první v lize a postupil jako z Evropské ligy. Ale co jsem slyšel, tak tak měli jako hodně jednoduchou skupinu a skoro tam nepostoupili. Že to bylo takový, že i když postoupili, tak to bylo jako spíš zklamání, že to bylo až zbytečně vyrovnaný.
Ale i tak, já si myslím, že pro Vrbu v momentální situaci asi zajímavá možnost. Před 5 lety bychom nečekali, že Vrba bude prostě v Bulharsku, no. Čekalo se, že půjde prostě. To očekávání bylo, to, co dokázal v Plzni, tak to bylo prostě neskutečný. Ale bohužel na to nedokázal nějak navázat, no a poslední dobou už i v Plzni to šlo prostě hodně dolů, takže asi nikam jinam, než takhle to Bulharsko, už to asi nevytáhne, no. Bohužel. Hmm. No a Plzeň povede Adrián Gula, to je vlastně Slovák. Hmm. Ty ho nějak, máš ho nějak nasledovaného nebo něco? Hmm, vím, co to je. Kámo, určitě víš, a nevím, či víš, sice ty. No jako já vím, že jakoby trénuje ze Slovenska, že má nějaký zajímavější metody, nikdo ho přirovnával ke Guardiolovi. No, přesně, ale přesně. Ale to je jakože všechno, co o něm vím, jakože nevím ani jakým stylem hraje vůbec, jakože... O, to ti ani nevím povedať. Jako slyšel jsem na něj hodně pozitivní recenze, ano, právě, určitě, když byl určitě v Žilině. Že je právě hodně zajímavý. Mm. A někdo mi to i posílal, já nevím kdo, někdo mi posílal nějaký rozbory, že dával hráčům, a to už je dlouho, to je fakt třeba rok zpátky, co mi to někdo posílal na Instagram, že nějaký video, kde hráčům předával na tabletu, víš, nějaký taktický věci, že jak se učí taktiku, a mi se to mega líbilo, já jsem to mega chválil. Myslím, že nějaký futsalový trenér mi to posílal. Aha, nevím teďka, ti povedať, ale jakože je to taky asi jeden z takých najzaujímavějších trenérov na Slovensku, osobně pre mňa. Mhm. OK. Uvidíme, ako sa mu vydariť v Plzni. Uvidíme, no. To taký krok v kariére určite. Slovenská 21. To je také, no, tí hráči sa tam menia a tak. No hlavne v Plzni mají hrozne starý tým. Aha. A budú to tam musieť prekopať, že jo? Hodne, ako. Toto už neviem, vidíš, to sú také veci. Tam pro nich bude práve challenge. Ja si myslím, že když trénoval 21, že možná i pro toho brali. Kvôli tomu, aby tam prostě dostal ty mladý hráče a trošku tam zapracoval, protože tam fakt spoustu těch klíčových hráčů je starších, no. Protože Vrba je právě známý zase tím, že on vůbec nerotuje. On prostě má ty svoje koně, se kterýma vyhrál ty první tituly, a on nerotuje. Má stále ty stejné hráče. Což právě byla jedna z věcí, za kterou byl jako extrémně kritizovaný, no. Těším se na to opravdu. Jo, já jsem na to taky zvědavý. Jako bude to, a zároveň to bude být brutálně těžký, protože Slávy je momentálně jako... No, tak to se nedá konkurovat asi. No. Takže bude to mít hodně těžký, ale uvidíme. Já jsem na to sám zvědavý, no. Taky. Takže tak. Oh. Ty vole, jenom taková zajímavost u Vrby. Sezona 2012-13, tak Plzeň zvítězila v základní skupině Evropské ligy. A to měla ve skupině i dvojnásobného vítěze a v tu dobu obhájce trofeje Atletico Madrid. Wow, tak to je hustý. A Horvát byl navíc členem ideální jedenáctky základních skupin. Ty vole. Jako být před Atletikem ve skupině, to už není špatný, no. No, 12-13 to už išli jakože vtedy riadně hore, keď si vezmeš to Atletico. Jo, právě, to už jako nebyly vůbec špatný. 12-13 to není, taká ta era Falka. Já myslím, no určitě, protože tam dvakrát vyhrál Evropskou ligu a to bylo s Falkajem, on tam byl dvakrát nejlepší střelec. No, dává smysl. Lebo oni raz vlastně, keď Atletico vyhrálo Evropskou ligu, raz, tak potom hrali tu super pohrali s Chelsea a tam jich Falcao rozbil. Či to už byl Costa? To byl Falcao. Ne, byl to Falcao. Tak určitě. A bylo to, a v Chelsea vyhrála Ligu majstrov 11-12? 12-13? 12-13 spíš. Nevím se. 12-13 byl Bayern, 11-12. Takže to bylo vlastně Atletico, které vyhrálo Evropskou ligu a porazilo Chelsea v super poháry. Yes. Tak. To je cool, no. Celkom dobrá, jakože, vizitka. To je úlet, no. To je masakr, no. Že český tým dokáže porazit, jo, takhle. To je skvělý. A potom Plzní třikrát vyhrál ligový titul, dostal se do Ligy mistrů. A prostě extrémně úspěšný v té Plzni. Extrémně, hlavně při prvním období extrémně úspěšný a řekl bych, že Vrba hodně změnil český fotbal. Začalo se tam myslet víc pozitivně, hrát se víc ofenzivně.
a myslím si, že i trošku pomohl současnému Trpišovskému, že má to prostě jednodušší, než kdyby to on sám měl tady vykopávat, že před Vrbou si pamatuju, že prostě víš, v evropských pohárech to bylo takový, nedařilo se, bylo taky negativní. Tak já si byl Vrbu pamětám popravdě. Pro mě Vrba taký člověk, jak si vrával, čili to nějako tak, že OK, český fotbal v Evropě. Prostě Vrba. Jo, přesně, ve zkratce, jo, no. A když tam prostě možná bylo nějak někdo, někdy, tak prostě toho manažera si nepamětám prostě. Takže Vrba byl taký fakt, jako taká výrazná osobnost. Souhlas. A oni tam byli viackrát, ne, v těch skupinách, ale to už se jakože nepamětám až tak 12-13 je strašně dávno, ale byli tam jakože, tu to vlastně je napísané, ne? 17-12 se dostali do základní skupiny Ligy mistrů, 13-14 boli v Lige mistrů, 18-19, 12-13, 13-14, všetko boli potom v Evropské lige, tak to je masaker. Oni vlastně boli jakoby stálý účastník evropských pohárov. Mm-hmm. A ten koeficient riadne navýšili. No jasně, a díky tomu pak Slávě se mohla dostat do Ligy mistrů, že jo? No. Nebo nejdřív do Evropské ligy a pak do Ligy mistrů. Do Ligy mistrů, no. Takže tohle, prostě Vrba extrémně pomohl českému fotbalu a ti jaký je, je to prostě mrzout. Jaký je? No je mrzout takovej, víš, že... Smutný. Ne, smutný, spíš takovej, víš, že on jak měl nějaké ty úspěchy, tak začal být na novináře hrozně arrogantní. Čemuž já se nedivím, protože ty novináři jsou, oni prostě mají hrozně debilní otázky pokládají. Jo, takže Aha. Já se tomu jako nedivím. Na druhou stranu, zase v pozici trenéra je potřeba, aby nějakým způsobem dokázal zvládnout tlak. On to třeba absolutně nezvládal a začal být právě arrogantní, víš, odsekávat a potom z toho takového toho pozitivního Vrby, který se furt smál, tak se stal prostě takovej, když to přeženu, starý mrzout. Aha. A mně stále přišel taký starý mrzout. Čili on byl taky usmětý? Ne, však ty vole, on dělal třeba kotrmelce, když se vyhrálo a takové to věci. On byl právě hrozně super. Ale to byla ta první éra v Plzni. V momentě, kdy právě v té represe to posralo, no. V momentě, kdy už šel po druhý do Plzně, tak to už bylo špatné. Stále se to posralo v reprezentaci. Stále. Jo, no. Bohužel. To není moc dobrá cesta jít z reprezentace. Hlavně, když jdeš z nějakého klubu, například, dáme tomu, jako šel on z českého, potom jdeš do repre a prostě... Rozu si naučím celému Česku a tak a všetci víme, jaký jsme všetci, Slováci a Česi. Hlavně jde o to, že ta česká reprezentace reálně neměla kvalitu, jo. To je ten problém, že on ani tom, víš, kdyby to trénoval Guardiola, tak tam s tím nic nevyhraje. No, tak mistra světa by asi nevyhrál s Českom, hej. Takže tak, no. Každopádně Česká levý nebo předseda Tottenhamu Daniel Levy uvedl, že se nebojí prodat záložníka Christiana Eriksena některému ze svých ligových rivalů. Dánskému reprezentantovi vyprší smlouva na severu Londýna v létě 2020 a v červenci přiznal, že je otevřen nové výzvě. Já nechápu, proč ho ty vole neprodali v létě. Kámo, víš, že... Netuším. Teď to je zase ty vole, no to je jedno. To je zase fotbalové přemýšlení, ty vole lidi ve vedení. Tak ale mohli to robit tak, že například nedostali dobrou ponuku. A myslíš, prostě že dostanou myslíš, že dostanou v lednu lepší? Není dostanou, ale prostě len takým tím štýlom. OK, nedostali jsme, co chceme, vy ho nedostanete tiež. Vieš, a to, že ho prodají potom v januári za menej, už nerieš. A prostě vy ho nedostanete teraz. Chápeš ma? No chápu, ale nedává to moc smysl, protože oni ve finále tak jako tak dostanou míň. No dostanu, ale prostě dokázali si, že nemusí predávat. No dokázali si, co chtějí, ale za mě je mnohem lepší prodat ho za klidně v létě za 50 do Reálu, než ho prodávat v zimě za 30 ligovému konkurentovi, což je úplný bullshit, jako to absolutně s nějakým logickým myšlením. Jediný, co tady vyhrálo, tak je možná jejich ego, že ho neprodali za to. No tak ale... myslím, takým štýlem, že prostě vy ho nechcete, no. OK. OK, tak pokud víš, pokud je jako někdo založený prostě na egu, nebo na tom... Kámo, s Levým se stále vyjednávalo. Prostě víš, že on prostě nepredal nikdy nějakou podcenu. Tak teďka prodá, mnohem podcenu prodá. No ano, ale prostě s ním bylo těžké stále obchodovat, víš, s Levým, tam se to stále naťahovalo a tak. Já to chápu, ale pokud se na to podíváš čistě pragmaticky, vyhodíš ego a všechny tyhle pičoviny, tak je to nesmysl, nedává to vůbec žádný smysl.
když ho můžeš prodat v létě mimo anglickou ligu, to znamená, že tebe neohrozí, neposílí ty týmy a Eriksen posílí ty týmy, jakože on je prostě top. A můžeš ho prodat mimo ligu, OK, za cenu, která není úplně adekvátní, ale to je tvoje blbost, že si mu takovouhle dobu neprodloužil smlouvu a že to nechávají do posledního roku, což je úplný nesmysl. A místo toho, než aby se tohle stalo, tak prostě ho dáš za menší cenu jednak a ještě ligovým rivalům, který můžeš posílit ligový rivaly, to je za mě úplně jako bullshit. Já třeba bych ho radši neprodal ligovým rivalům a radši bych se ho nechal do konce sezóny, ať odejde potom zadarmo, protože to je větší šance, že půjde buď do Juventusu nebo do Realu. Ale třeba já bych ho neprodal. Víš, za co prodáš Eriksena za 30 milionů někomu tady v Premier League? A myslíš, že o Eriksena bude stále taky záujem? A po této sezóně? Kámo, Eriksen měl jednu špatnou sezónu z posledních 6. Já vím, ale víš, je to například něco také, jako keď išiel Sanchez. Ten těž vlastně už hral zle. Išel do United, ale už se například neprebral. Chápeš ten princip toho, víš? Chápu, ale stejně tak se to dá přirovnat k Hazardovi. Měl jednu špatnou sezónu a jinak byl vždycky nejlepší hráč Premier League. No jasné. Víš, že... Jasné, jako, já on tak, jako, že či ten záujem prostě neopadne, víš. Podle trošku. Mě Eriksen na ti nemůže upadnout zájem, on je blázen úplnej, tyjo. Za mě, jasně, letos nehraje dobře, ale to je tím, že on už chtěl prostě odejít, víš, a všechny tyhle věci, on je v Tottenhamu extrémně dlouho. Takže já třeba Eriksena bych okamžitě bral prakticky do jakýhokoliv týmu. Já si myslím, že kdekoliv kromě i v City by hrál v základu, protože no. Po sezóně končí David Silva. Posadil bych Silvu, no. Takže a z něho by se, no, dostal. To asi ne, jako přes Davida Silvu, jako asi tak ne. Ale také formy asi ne, jako má teraz. No. Ale i kdyby měl tu svoji, tak oni jsou tak na stejno podle mě se Silvou. Silva je taky brutálně dobrý, on je blázen. Já mám radši Eriksena. Ale reálně nevidím, momentálně mi asi nenapadá žádný tým na světě, kdyby nehrál Eriksen v základu. A paradoxně v Tottenhamu ne, no. Hrál by si třeba Eriksena v Tottenhamu v základu? Ano. A kde? Nehrál by som Mouru. Hrál by som na prvním křídle, jo? Hrál by som Diamant. Je takhle. Prostě tak, jako hrali. Eriksen hrál na podhrotě, Sony, Kane. Ale Eriksen prakticky nikdy v Tottenhamu nehrál na podhrotě. On hrál vždycky... Ne na podhrotě, ale na podhrotě. Jo, ok. Eriksen, oni hráli většinou, Tottenham hrál prostě 4-2-3-1, že hrál vpravo, právě Eriksen nastahoval se jenom do středu, a nebo pak v Diamantu. No, no a mi se to páči nevěc v Diamantě, protože tam pro mě Diamant pri momentálnom akože hráckom kadri Tottenhamu je Diamant akože nejlepší zostávat, co se týká akože dať tam nejlepších hráčov. Za mě Moura na krídle, alebo Eriksen strede poľa je jasná výhra, Eriksen strede poľa. S tím víš, souhlasím, pokud se na to podíváš takhle, tak s tím souhlasím. Jestli Moura na křídle nebo Eriksen uprostřed, tak Eriksen uprostřed, ale vzhledem k té stavbě kádru bych to prostě volil radši 4-2-3-1 s Lukasem. Určitě, tak vem si i pro Aliho, to je mnohem jednodušší. Víš, ty potřebuješ dostat i to nejlepší z Aliho. A on prostě ten nejlepší fotbal vždycky hrál ve 4-2-3-1, když měl vedle sebe rychlý křídla. A on nabíhal za Kejna. Tak to třeba u Aliho, když Ali hraje pod, jako máš dva útočníky a pod nima Ali, tak Ali mu odebereš tu jeho nejsilnější vlastnost. No, dávání gólu. Právě, on je prostě druhý útočník a zároveň Son ti zahraje všude, on je prostě bůh, ale z levýho křídla je taky prostě Son je nejlepší. No jasně, že. Takže za mě 4-2-3-1 tam sedí, já kde si ho dokážu představit ve 4-2-3-1, tak je na té pozice Winxe, s tím, že by se musel hodně změnit hlavně mentalitu s tím, že by prostě nedával góly. No. Protože z takhle z hluboký pozice ty góly by nedával. No. Ale já se ho tam dovedu si ho tam představit, že by tam dokázal, Mourinho, že by ho tam dokázal předělat. Nebo já jsem to celou dobu chtěl o to... Ale když si nevěřím tomu, že by tam hrál pod Mourinhom. No pod Mourinhom ne, no. Pod Mourinhom prostě jako ne, ale věřím, prostě... že by ho tam dokázal předělat. A ale před Pochettinem třeba, no, neudělá, no. Neurobí ale to Mourinho. Já si myslím, že má na to všechny předpoklady,
Eriksen. Ale on už dokázal, že vie zahrať stiahnutú osmičku úplne v pohode jo, a hral tam parádne. Jo, súhlas. Ale proste pod Mourinhom neverím tomu. Pod Mourinhom tomu taky nevěřím, ale... Prostě, ale jinak... prostě prvá zostava, Dier, klasika, to jsem prostě, to byla tutovka, že prostě Dier tam bude pod Mourinhom. A myslím, že v prvom zápase tam myslíš, že Dier bude v základní sestavě Tottenhamu dlouhodobě? Nemyslím si to, lebo tam okay. Bude zřejmě Winks a někdo k němu, tam je Dombele. Dombele. A kdo tam ještě? Je tam ještě Sissoko, ale Dombele je mnohem lepší. No myslím, že minulý zápas hral právě Sissoko s Dombele. Ale on je zraněný. Dombele je tuším ještě zraněný furt. No ale hral Sissoko, prostě klasika, prostě nějaký bojovníci, makači a takýto hráči. V středě pola. Ne? Jo, ale za mě Winks Dombele je top záloha. Uh-huh. Jakože oproti, jakože Dombele je třeba... A tak už není zraněný. Už to tady na Transfermarketu už mi to nepíše, že je zraněný. Ale byl. Za mě třeba Winks Dombele dokonalá kombinace toho, že kreativita a síla uprostřed hřiště. A navíc Dombele je na tom dost dobře i technicky na rozdíl třeba od Sissoka. Ale Sissoka je brutální makač, pojďme si upřímně. To je, ale tak to... Prostě taký hráč, prostě, kterého Mourinho bude mít rád. Jo, s tím souhlasím. Prostě taký ten McTominay. No, typově úplně jako, že jiný, ale... Ale jako chápeš, prostě taký chlapec makač prostě, tak jsem to myslel. Okej, okay. A hodíš ho tam Dyer. A hodíš ho tam a zodre trávník. Jo, to jo, ale Dyer bych klidně přirovnal od McTominayovi, jsou hodně podobný. McTominay mi přijde pohyblivější, jo, dost. A je bojovnější. To si nemyslím si, že by byl bojovnější. Spíš Dyer teďka jakoby byl po zranění, ale nemyslím si. Já si myslím, že klidně... Mně přijde ti Tominej pohyblivější jako Dyer? Pohyblivější, jo, ale ne. Kámo, mně přijde Dyer prostě, víš, prostě... Jak keď se kamion otáča, víš. Však si, že si koukal na zápas s Dortmundem, ne? Jo? Ne, ale mě bych nepozeral na pozornost. Jako tam byl absolutně šílený, to jsem to teda ale prostě, tak... ne s Dortmundem, s Bayernem, sorry. Tam jste otáčel jako s kamionem? No jako ne, ale tam jako hrál absolutně šíleně, jak on a tak Sissoko byli úplně mimo oba dva. Aha. Ale tak víš co, když proti tobě stojí Thiago, víš, Thiago Kimmich, Coutinho, jakože chápeme se. Tak se musíš otáčet jako vo Fiatě maličkom prostě. No. Takže prostě nebylo to ideální, ale jinak za mě Dyer v pohodě náhradník prostě. Tottenhamský Matič. No, tak to nevím. Příklady hráčů Spurs, který z Tottenhamu odešli ko konkurenci. Carrick šel do United, Walker šel do City, Robbie Keane šel do Liverpoolu a Berbatov šel do United. Čiže to je len nějaký ako keby dôkaz toho, že Tottenham dokáže predať aj top hráčov do konkurenčných celkov. Akurát otázka je, že keď si tak vezmeme, že Carrick šiel do United kedy 2007 možno, Berbatov šiel do United 2009, myslím, a vtedy ten Tottenham nebol ešte až taký dobrý. OK, Walker šiel, už v čase, kedy boli fakt dobrí, ale... Souhlasno. Ale teraz, no akože, dosť by ma to prekvapilo, keby pustili top hráča do takého rivala. Nie, lebo keď si ok, Berbatov šiel do United, ale vtedy Tottenham bol taký, že nebol to zlý tým, ale nebol to tým, ktorý by mal ambície proste niekde. Mm-hmm. Či? Jo, souhlas. Dáva to smysl. No. Je to teďka něco iného momentálne Tottenham? Dosť iného a dosť ma to prekvapuje, že takto vlastne vyhlásil, že nemá strach ho predať rivalom. Ja si myslím, že na tom chce proste vydělat peníze. To je celý, že nechce, ne, on ho nechce pustit zadarmo, to je celý, v létě. S čímž já osobně nesouhlasím, já bych ho mnohem radši pustil zadarmo mimo anglickou ligu. A já jsem třeba přesvědčený, že pokud by měl jít zadarmo... Že neostane v Anglicku? Ne, nemyslím si. Proč by to dělal, když můžeš jít do Realu, můžeš jít do Juventusu, kde je Ronaldo? Já osobně bych si vybral asi Juventus. Šel bys do Juventusu? Tak on v Juventusu by byl totální král. Oni tam potřebují kreativní hráče. Záleží zase, jak přemýšlí, jo. Jestli přemýšlí tak, jenom že hele, je to Real, je to Juventus, tak jdeš do Realu radši. Ale jednak už jenom ten faktor, že můžeš si zahrát s Ronaldem v jednom týmu, a druhá věc, to důležitější.
on by tam byl prostě absolutní superstar v Juventusu. To je přesně typ hráče, který oni potřebují a být. A myslíš, že sa reálně Eriksen tak na to pozerá, že prostě pozrie si zálohu Juventusu a povie si, no, že ten je průměrák, potrebujú kreativitu, idem tam, vieš? No, takhle, nevím, ale ono aj nejde o to, jestli to průměrák, není to průměrák, ale spíš typologicky, víš, jak na tom sú. Tam no, ale myslíš, že tak reálně na tým pozerá, vieš, že potrebujú kreativitu, ne. Ja som kreatívny, oni nie sú, ja budem hrať, oni nebudú hrať. Asi tak nepozerá na to až do detailu, či myslíš, že ano? Jako já nevím, no, jako myslím si, že naprostý minimum hráčů na to se takhle dívá a proto některý přestupy jsem vždycky absolutně nechápal. No možno si maximálně pozřeš ten hráčský kádr, konkurenciu alebo tak, něco, ne? To je prostě možný, vieš, no, že? Ale že by si rozoberal až tak, že potřebuju kreativitu a tak, idem tam. Nevím, bylo by hezký, kdyby to tak bylo. Ale nejsem úplně okay, lebo keď si útočník, hej, tak potrebuješ góly, tak jasné, keď ťa chcú, tak góly, ok, ale si taká záložníka, vieš, pozri si, ok, majú tam 6 ďalších záložníkov, alebo 7. Mm-hmm. A už sa na to jo. Asi nepozrie až tak do hĺbky možno. Přesně, možná si řekneš, že jo, je tam ty vole 7 záložníků, veľká konkurence možná. No, práve, ale vieš, a už niekde ešte nepozrieš na tie ich atribúty a takéto veci. Nevím, ja si myslím, že zase ty vole proste přemýšlí aspoň u toho trochu, ne? Neviem. Neviem. Prekvapilo by ťa to? Ne. No, okay. Ale za mě osobně Juventus dokonalá volba pro Eriksena. Podle mě absolutně nejlepší volba, kam by mohl jít ze všech týmů Eriksen, tak je Juventus. Protože když půjde do Realu, tam už je dost kreativních hráčů. Víš, je tam Modrič, Kroos, Isco, už jenom tyhle tři plus mají prostě další kreativní hráče zase na křídlech. Jo? Prostě Hazard sám o sobě je kreativní hráč. Úplně typologicky jiný, ale je to hráč, který umí hodně tvořit. A nepotřebují tam reálně kreativního hráče a potřebují tam gólového hráče. Takže on takhle z pohledu Realu by to byl skvělý příchod. Z pohledu Eriksena mnohem lepší varianta by byl právě Juventus. Dokážu si ho představit ve Juventusu asi nejlíp ze všech týmů. No. Prostě on Pjanic a s ním ještě jeden. Ideál. Víš, že klidně Bentancur s nima, nebo Matuidi. A už by to byla super záloha. Jako. Kámo, Matuidi už má 34 za chvíli. Ale. 33. Má 32. No. No a, ale to je jedno, jakoby, kdo už tam s nima bude. Za mě Matuidi je pořád skvělý, prostě je mu 32, ale ještě to není úplně žádný děda. Ale klidně i ten Bentancur tam, že jo. Abo Khedira. No. Legenda, ty vole. Legenda. Takže tak. Za mě by to bylo hodně zajímavý, ale jdem dál. Jdeš? Jdem dál, odum dál. Ferguson a jeho neobvyklá střídání. V zápase 17. kola Premier League mezi United a Evertonom, který skončilo 1-1, klasika. Couch hostí Duncan Ferguson, ktorého už nahradil Ancelotti. To tu asi ani nemáme, to môžeme nejako potom prehupnúť aj k tomu. V závere duelu na hrište poslal vlastne Moiseho Keana a po 19 minútach ho vlastne stiahol späť bez toho, aby vlastne Keanovi niečo bolo. Čiže on prišiel na hrisko v 70. minúte a odchádzal v 89. No a celé to bolo také zvláštne, som tomu sám nechápal. Ja som povedal, že si myslel, že je akože zranený. Aha. A že ide do šatní kvôli tomu, že je na straty, že sa zranil, alebo že ide proste na nejakú tú, niečo si proste do šatne, neviem, ľad prikladať na stehno, alebo ja neviem. No ale nakoniec sa to vlastne tak, akože, tá situácia bola taká, že on ho vlastne stiahol z taktických dôvodov. Aha. Ty si to nezaregistroval? Nevidel som ten zápas, ja som říkal, že nekoukám na zápas United pod Solskjaerom. No ale proste všeobecne to také dosť zvláštne, nie? Keď pošleš čerstvého chlapa v 70. minúte. Je to blbosť. A v 89. stiahneš a pošleš za neho ďalšieho čerstvého chlapa. Hele, on to odôvodnil Ferguson tím, že chtěl natahovať čas a nebol v tom nic osobního. Ale všichni víme, že Keane má ty problémy momentálne. Už bol několikrát kritizovaný, ať už předchozím trenérem, nebo teďka Fergusonem. Nebo možná Ferguson nebyl kritizovaný, ale ty problémy prostě jsou tam celou dobu. A uvidíme, co s ním. Já si myslím, že Ancelotti mu 100% dá šanci. On je takový trenér, který by ho mohl dokázat zkrotit. No. A myslím si, že to právě, že to měla být právě. A jsou tam nějaké tyto také talianské, je to tam možná tam budou nějaké? Tak.
prepojenia. Aha. Uvidíme, ale určitě tohle jako nebyla náhoda. On to... Myslíš, že to nebyla náhoda? Ale jasně, že ne, tak on tam má... Však tak není idiot ten Ferguson, že jo? No jasně, že není, a on je v klube, jakože prostě on ví, jaké to je, no. Přesně tak, on ví, koho střídá, on ví, proč to udělal. Já si myslím, že to je právě kvůli tomu, že on, co jsem četl, tak morálka, nebo tréninková morálka toho Kína není úplně ideální. A proto ani moc nehraje. No, takže já si myslím, že tohle... Ani se mu nedarí. No, já si myslím, že taková, že to pro něj může být taková fatka. Kto ví, aké to bolo, ako makal a tak v tomto, v Taliansku? A či vlastně tieto nejaké tie problémy a také veci už nie sú skôr z nejakej frustrácie, že sa mu nedarí proste, vieš, alebo tak. To je možný. Lebo v Taliansku bol akože macher, povedzme si úprimne. Tam ten koniec sezóny mal parádny. Ale kto vie, aké to je vlastne teraz. Lebo jemu sa absolútne nedarí. No to ne. Absolútne, absolútne. Ty čo, píšeš knihu tam? Proč knihu? Niečo si písal, nie? Ne, nic. Hraju si so sluchátkem. Ale super. Je to slyšet? Dnes právě tak bylo počo, kdyby si něco písal, víš. Ne. Ale kniha bude v lednu, už je napsaná. Nejsme u toho. No, vidíš, šikula. No, můžeme přijít asi, nebo takhle, co k tomu ještě říkal Carragher, tak Ferguson za to schytal hodně kritiky a lidé říkají, že tohle nemůžete hráči udělat, ale ano, klidně můžete. Zažil jsem to ve finále anglického poháru 2003, když Ulier, tehdejší kouč Liverpoolu, stáhl ze hřiště Milana Baroše a bylo to taky proti United. No jasně, že to můžete udělat, ale nedává to za mě moc úplně smysl. Budeš radši stáhnout jako jinýho hráče, přece ho tam nedáš kvůli tomu, aby hrál 15 minut nebo 19. No a na druhé straně jsem si vůbec nevšímal, jako ten Keane hrál. No to je taky ne. A keď prostě reálně, vážně jsem si nevšiml, jako hrál těch 19 minut, prostě nezaregistruješ to, ale reálně, co by ho mohlo vytočit, je to, že on tam počas 70. minuty jako živého hráča a on prostě vidí, že nemaká, tak se prostě nasterieš a dáš ho dole. Jo, taky tak může být, no, určitě. To mi také, že prostě je príde živý a prostě nebehá, nemaká. Ja to chápu, ale v tom ten prípade... Ten hráč za 20 minút proste tam musí zodrať trávnik oproti tým ostatným. Keby to proste nerobil a ja sa proste naseriem vážne, tak ho tiež dám dole. Ja to chápu, ale v tom prípade jako vysvetlení, že snažil sa natahovať čas a nebolo v tom nic osobního, je bullshit. No tak ja tak nepovieš do médií, že stiahol som ho preto, že je to... Neviem, lenivec alebo niečo také, vieš, to by už také moc osobné do médií, kámo. Opäť by sa to nafúklo celé, blá, blá, blá. Vzhledem k tomu, že ten problém je od začátku sezóny, tak už v tom teďka už bych se toho třeba nebal. A hlavně mi to přijde mnohem lepší, než že se bude dělat idiota. Víš to, tohle mně přijde, že OK, chránit svoje hráče, absolutně. Já bych se nekritizoval hráčov nikdy, jakože tak do médií. Jako já jsem vždycky za to, že máš chránit svoje hráče. Já jsem prostě takhle byl naučený od Mourinha, když on prostě začínal a já jsem ho začínal sledovat prostě od Chelsea, tak byl jsem naučený toho, že prostě nemáš kritizovat nikdy svoje hráče. On už to trošku jako změnil teďka Mourinho, k tomu jsem mluvil víckrát, ale když už jsi v taký situaci, že reálně máš toho hráče půl roku a za půl roku se nic nezmění, tak za mě ta kritika právě z médií může pomoct. Za mě ho to třeba nakopne. Ale záleží od toho, aký to je člověk. My toho Kina nepoznáme osobně. Možná to je hráč, který by se nasral. A kto ví, jaká je jeho osobnost. Ještě treba pozrát na osobnosti hráčů. No jasně, určitě. Někoho by to možno nakoplo, keby ho někdo skritizoval verejně. A někdo by se možno ještě urazil. Těžko povedať, aký jeho charakter. A charakteristika nějaká osobná. Možno treba aj na to pozerať. Ale čo sa týka tých kritizovaní akože do médií, tak napríklad, keď si čítal Fergusona, tak on sa tam ako dosť, on to proste v kuse ľutoval. Pamätám si, ako tam ľutoval, že skritizoval Naniho po zápase, že prečo tam strátil loptu a také veci a potom to ľutoval všetko, že to nebolo správne. S tým naprosto súhlasím, kritizovať akoby hráči do médií za mňa není správny, dokud sa nestane nieco fakt úplne... No, jakože prostě nějaký, víš, takový dlouhodobě trvající problém, který víš, už několikrát to řešíš behind the scenes. Alebo prostě hejč, alebo například ten Šaka, víš, prostě.
Jak hodil ten dres, tak ako to už prostě to nezatlčíš, neurobíš s tím nič, prostě ty už ho musíš nějak skritizovat verejně, lebo ten problém neskryješ, prostě to už bylo všetci viděli, že to se tam stalo, hej. Mm-hmm. OK, osmička. Čínská televize CCTV stáhla z vysílání nedělního utkání anglické. Jo, počkej, ale nedostali jsme se k tomu Ancelottimu. Já o tom budu dělat video, o tom Ancelottim. Fíha. Asi jo, takové Evertonu nic nebylo, Ancelotti je zajímavý. Udělám o tom video. Ať mám zase, já jsem neměl teď co rozebírat nic taktického a toto mi přijde jako fajn téma. Takže o tom udělám video. Uspěje podle těba Ancelotti v Evertoně? Ty vole, bude to mít brutálně těžký, však Everton podle mě už poslední, od té doby, co odešel, od té doby, co odešel vlastně Martinez, tak Koeman tam měl asi jednu dobrou sezónu. Byl dvakrát v osmi teda po sebe. No, ale to je špatný na Everton, že jo. Za mě, pokud se Evertonem neskončí šestý, tak je to úplně průser, protože utrácejí víc jak... Nemám teďka úplně přesný čísla, já se k tomu povím, dostanu. Já ti povím přesné čísla, za no, tři No tak roky. To neříkej, protože já to chci dát do toho videa. Tak to půjdeš v tom videu, preboha. No právě. No prostě utrácí hodně ve zkratce, ale... 450 milionů za 3 roky. Cool. Dost, ne? Je to dost. No a... A tak, no. No, ale bude to být jako extrémně těžký, ale nějak detailně. Já si chci v tom Evertonu hlavně podívat na to, jak by s tím kádrem mohl hrát, co by tam mohl změnit a tak dále, protože Everton má dost silný tým, otázka je, jak to tam dokáže propojit. Myslíš, že to bude 4-3-3? Nevím, já jsem se na to zatím nedíval, já jsem nezačal s tím videem, já jenom... Já vím, ale si myslíš, že Ancelotti by hrál 4-3-3? Hej, vůbec nevím, já se musím podívat na ten hráčský kádr a podívat se na všechny ty varianty. Nechci teďka říkat, že jsem se na to nedíval. Chci se fakt podívat, víš, že nějak to zkombinovat a vymyslet něco, co by tam mohlo fungovat. Lebo například v Neapole Ancelotti nějak opustil a išel normálně klasiku z tu Neapolsku, na čo byli zvyknutí. Mhm. Ancelotti ho v Reále nějak si nespomínám, jako hrál. 4-3-3 to bylo, alebo 2-3-1? Ancelotti v Reále. 4-3-3. No to je také jeho asi nejoblíbenější, no. Jo, ale Ancelotti právě nemá jakože svoje rozestavení, že by měl jasný svoje, on to mění podle těch hráčů. Takže a to 4-3-3 je také asi nejčastější jeho používané. To jo, ale protože to je ve fotbale nejčastěji používaný, že jo. Aha. Tam já si právě naopak myslím, že Ancelotti je jeden z těch trenérů, který se přizpůsobí hráčům. Tak má Sigurdsona, v prvom rade. No jasně. Uvidíme, já se na to chci podívat pořádně, projet tam, protože tam je víc těch hráčů, projet tam různý varianty, jak by se to dalo nějak poskládat, teoreticky koho by se třeba dalo i koupit, a když jsme vlastně u toho, tak má tady Everton nějakou fanouškovskou stránku? Má, jednu, já ji sledujem, a celkom dobrou. Cool, tak napíšeš jim, že bychom mohli udělat podcast o Ancelottim s nima? No keď to budú takí akože chlapci v pohode, tak hej. Ale jedno sledujem vážne v Evertone a je fakt super. Chválím vás. Tak im napíš, zeptej sa ich, tak im môžeš to. Nebo si dej to jenom do poznámek, aby si mi nezapomněl napsat. Aha. A mohli bychom to dát o tom Ancelottim ještě potom, víš, nějaké, že já udělám video příští týden a potom někdy na nový rok můžeme dát o Ancelottim. No, že bychom viděli aspoň nějaký zápas, jeden, dva. Právě, no. Aby jsme tam něco viděli a na nový rok něco takového. Jinak, a když už jsme se s těm podcastům, tak vlastně co se týče těch mini rozkecán, tak na nový rok určitě bude podcast o Chelsea. Bude tam Eme, kterýho asi spousta z vás bude znát, protože natáčí FIFU a hraje vlastně e-sport za Spartu. A plus tam budeme mít ještě jednoho, Vítě Srb, ty ho znáš, Vilko, ne? Nám psal do časopisu. No jasné, to je borec. No, takže Vítě, ten se zase stará, ne že by byl úplně šéfredaktor stránky Chelsea, ale no prostě schání lístky jakoby na Chelsea, dokáže sehnat lístky na Chelsea a tak dále. A takže tam budeme mít teďka poprvé vlastně výjimečně dva hosty. Budeme čtyři, kámo? Budeme čtyři, no. Zkusíme to, uvidíme, jak to bude fungovat. Možná to bude delší. Myslím, že to bude fungovat v pohodě, akurát opět tam bude muset někdo tomu šéfovat. No jasně, tak to je vždycky jeden z nás, ale to je v pohodě.
Já si myslím, já jsem na to sám zvědavej a uvidíme, protože Vítě ale nemá mikrák, takže uvidíme, jestli on, ale 100% to podcast o Chelsea jako bude, bude to začátek nového roku a minimálně Eme tam bude určitě a pokud Vítě bude to mít mikrák. Taky, nevím, kdo to je, popravdě ten chlapec, ten Eme. Točí FIFU, nebo netočí ani FIFU, ale hraje e-sport prostě, jakože závodně FIFU. Aha. Takže tak a je v tom asi podle mě druhý nejlepší v Čechách, si myslím, pokud se nepletu. Okay, jako... Ale to do toho asi nechci zabíhat, já vím, že jeden z Plzně to vyhrává furt, Lucky se jmenuje, tuším. A ten vyhrává jakože fakt jako hodně, to je jedno, ale že vyhrává jakože hodně, že on, a možná je tady ještě někdo, já fakt jakože nevím, vím, že ve Spartě je s ním ještě Johnny a tak, ale nevím kdo, víš, nevím, jak to mají úplně, že kdo je nejlepší okay, a tak. Ale k čemu jsem, no jasně, a k čemu jsem se ještě chtěl dostat, tak... Jeden podcast bude pravděpodobně ještě i během ledna o Spartě a o tom jsem se právě bavil s Johnem, že bychom mohli udělat podcast o Spartě. O Spartě? Sice já, no sice já ani velko o tom nic nevíme. A co budeme rozprávat? No my nic, to se budeme ptát hlavně jeho, ale lidi chtějí hodně Českou ligu a Sparta je hodně zajímavý téma. A já jsem chtěl právě Johnnyho i taky na Chelsea, že bych právě vzal Johnnyho semem najednou na tu Chelsea, že oba fandí Chelsea, jenomže Johnny nesleduje tolik Chelsea, on mi říkal, že spíš než Chelsea, že by chtěl radši o Spartě. No říkám, ok, však zajímavé, nepočítal jsem s Českou ligou, ale můžeme zkusit. Dobře, klidně. No však, bude zajímavé. Takže ale co týká nějakých aktuálí, které se možno můžu stať, aha, tak vlastně opět vychází to možno na Bayern. A jiné takovou aktuální tému asi nemáme žádnou, že bychom to mohli tak rychlejšie natočit. Či máme něco? To ne. Tak máme tady, tak byl ten Arteta, že jo? Teďka je ten Everton, ale je to spíš o tom se s těma klukama domluvit. Já jsem psal Arsenal, na Arsenal, tam se to k ním asi, nevím, neodpověděli mi. Ta potřeba přímý kontakt, že když napíšeš na tu fanstránku, tak tam ti nikdo neodpoví. Ale jakoby ptal jsem se na toho Artetu, ale spíš je to o tom, že když se něco stane v Bayernu, víme, že jdeme točit. Když se něco stane v Dortmundu, víme, že jdeme točit, protože už jsme s těma lidma domluvený. Ale teďka prostě třeba Arteta byl a já jsem psal na Arsenal, ale ono než to vykomunikuje, než seženo mikrofon. No jasně, mikrofon, blablabla, tak je to pruser. Všechno je to hrozně zdlouhavý, no. Ale já si myslím, že tuhle sezonu to jakoby tak nějak tyhle mini rozkecána dáme jako dokupy. Najdeme si těch lidí, blablabla. Přesně tak. A třeba víš, že jak na Messengeru máme ty chaty. Máme prostě chat Dortmund, kde jsem já, ty a Ondra, který je no, místopředseda Dortmundu nebo předseda Dortmundu fanklubu. Tyto názvy nedávám. Já vždycky říkám šéfredaktor, on není šéfredaktor. No a to stejně máme na Bayern, že máme chat a tak to stejně, jak víš, chci udělat na Chelsea, že uděláme s Emem a s tím, s Víťou. Potom, že když se něco stane zase ve Spartě, tak to uděláme s Johnem. A víš, a tak to, že když se něco stane, napíšete si, reaguješ, zapneš podcast, nakecáš o tom, vydáš video, top. A mě třeba tyhle podcasty baví suverénně nejvíc. Ty právě, ještě víc než rozkecáno jako je fajn, ale jak jsme začali dělat ty konkrétní mini rozkecána s hostama, tak mě to baví mnohem víc. Je to takový konkrétnější. Se mi páči, že se názov mini rozkecáno jakože ujal. Jo, ale ještě bych to změnil, jakože. Já jsem nevěděl, taky jen dať hashtag, jestli jsem mini rozkecáno, a tedy se to tak zapoužívalo. Jo, ale víš co, normálně bych na to asi vymyslel nějaký nový název i novou úvodku, ať to je rozdělení od toho rozkecána, aby lidi věděli, že je to jenom na jedno téma, víš, na jeden klub. No jasné, ale když že nevěděl jsem, co tam napísat, tak jsem mal mini rozkecáno. A on to dává smysl, jakože tak nějak, no. Takže tak, takový prostřed úvod na to, co se bude dít příští rok. A já jsem třeba rád, že takto jsme to vymysleli s těma podcastama. Děkuji, protože je to takový kecání, že je to super. Víš, že je to mnohem lepší než video, kde přemýšlíš, co máš říct. A pak, nebo takhle, já mnohem radši si poslechnu nějaký, já třeba svoje videa si vůbec nepouštím. No ani já. Ale tyhle, třeba ty společní podcasty si pouštím a to poslouchám celý. Poslouchal jsem, jak ten Bayern, tak ten Dortmund, já si to pustím při vaření. Víš, že jdu si vařit a pustím si to a to je úplně super. Takže to rád právě poslouchám, takže potřebuji nějaký content sám pro sebe, takže proto budem dělat mini rozkecána. Super. Takže tak. Aby si se nenudil, ty kokso, jakože zodrž ma z kože. Tomu var. Chceš čínskou televizi a Ezila? To je krásná kombinace. To je krásné.
No, ve zkratce, nebo ve zkratce, nejdem to říct celý. To má celou stranu, ty kokso. Jdu prostě znova, jak jsem předtím začal. Čínská televize CCTV stáhla z vysílání nedělního utkání anglické fotbalové ligy mezi Arsenalem a Manchesterem City. Důvodem byl příspěvek Ezila na Instagramu, v němž se veřejně zastal muslimských Ujgurů utlačovaných komunistickou Čínou. Na svém profilu zkritizoval jejich pronásledování a odsoudil také skutečnost, že muslimové v ostatních částech světa prý k jejich perzekuci mlčí. Potom se k tomuhle vyjádřil Arsenal, nebo respektive klub prostě Arsenal, nebo vedení Arsenalu. Zveřejněné příspěvky jsou pouze Ezilovým osobním názorem. Samotný Arsenal se vždycky držel pravidla na plesce do politiky. No, na to prostě reagoval Arsenal, aby ho nezapletli do toho, že prostě si myslí to stejný. A pokračujeme dál. Čína pro Premier League představuje nejlukrativnější zahraniční vysílací trh. Streamovací služba PPTV zaplatila v roce 2016 za tříletou vysílací smlouvu do roku 2022. Počkej, zaplatili v roce 2016 za tříletou vysílací smlouvu, která končí v 2022, to nevychází. Když je tři leta, tak by měla končit 2019, ale OK. No, to je jedno, prostě je tady 2022, tak nevím, jestli je teďka chyba v tom, že to máme špatně napsaný, anebo v tak tom, špatně že... napsané to je určitě. Nebo v tom, že ta... Nebo, a tak ne, tak to, ono také ta zpráva někde mohla. No to je jedno. Prostě je, Číňani platí nejvíc, ve zkratce. A zaplatili přes 700 milionů dolarů, je to víc než 16 miliard korun. Místo zápasu Arsenalu zařadila čínská televize do vysílacího záznam, nebo vysílání záznam utkání Wolves Tottenham. Je to náročné tolko čítat však. Somewhere. A pokračujeme dál. Společnosti Net... No, to radši nebudu číst. Prostě NetEase, která v Číně provozuje fotbalovou hru PES 20 a její mobilní variantu vymazala Ezila ze tří posledních ročníků. WTF? Cože? Tento komentář ranil city čínských fanoušků a znesvětil sportovního ducha lásky a míru. Nerozumíme tomu, ale nebudeme to akceptovat ani odpouštět. Takže Ezila prostě smazali z peska. Samozřejmě jenom v Číně, ale i tak. Velmi se mi páči, že prostě Čína napíše, že znesvětil športového ducha lásky a míru. A hlavně míru. Tomu ver. Ako popravde, já jako politika OK sledujem. Nevím, čo je tam vlastně mezi tými tou jednou akože kvázi tých moslimov a tou Čínou. Tou čínsko-komunistickou stranou, že aké tam jsou vzťahy, aké tam jsou problémy, ale celkom mi to príde tak, ok, je to komunistická Čína, tak ani sa nečudujem, že tam nejaký problém asi je. Neviem, aký tam je konflikt, ale každopádne to, že sa k tomu vyjadili, je podľa mňa asi aj správne. Za mňa, jak tomu doplním, za mňa by to bolo správný, pokud by o rok dříve nepodporoval to stejný v Turecku, to, co kritizuje v Číne. No, to je na to, že sa nie je pravda. Ale je možno fajn, že to poukázal. A keď neviem presne, akže kto tam je na vině, čo sa tam deje, neviem, ale tak. Ale takhle, ja souhlasím asi s tým, co jako říkáš, že to, ja taky politiku nesledu, ale prostě tyhle komunistický útlačování, no, ja sledujem, ale nemám rád. A som rád, že na něco takového poukázal, že OK, to je za mě správne. No ale zase nemusí zastávať to Erdogana, hej, v Turecku. No presne tak, prostě podporuje to stejné v Turecku, takže fuck it. Sakra, sorry, family friendly. To bolo anglicky. Ale akože som rád, že na to poukázal, ale ako vraví, že treba sa na to pozrieť možno aj z druhej stránky, mal by poukázať aj na svinstva, ktoré sa dejú v Turecku. No a hlavne nepodporovať toho, kto to delá, že jo? Asi tak. To je úplne... Aj keď je to vlastne Nemec. Nemec. No, turecký Nemec. Nemec. Turecký Nemec. A teď už možná i Turek. No. Asi jo. Takže no, Wayne Rooney, nebo pojď ty tu devítku, já jsem teďka četl dost. Wayne Rooney. Stále jsem dost dobrý na Premier League. Když jsem byl v Evertonu, tak jsem stále cítil, že na to mám, ale rozhodnutí bylo na jiných lidech. Moje ambice není vrátit derby zpět do Premier League a doufám, že v tom se hrají ještě svoji roli. Pokud kolem sebe budu mít ten správný tým, tak bych mohl ještě Premier League hrát.
V letošním ročníku MLS nastrelil ve 31 zápasech 13 gólov a ďalších 8 přihrál. A vlastne od januára, respektíve ledna, bude vlastne hrajúcim asistentom trenera v derby. A zmluva má na 18 mesiacov. To znamená, že bude môcť naskočiť a takisto aj kaučuje. Vlastne on už kaučuje, už má svoju premiéru, ale vlastne hrať môže až od 1. januára, pretože vtedy sa otvára akože trh. Čiže už reálne je na lavičke Rooney, prijali ho veľmi ale, dobre. Ale není hlavní, ale ne? On je asistent. OK, cool. Alebo tréner asistent, ako neviem, tréner asistent. No, proste sedí na lavičke pri tréneru, pri manažerovi. No není ale manažer, to je jenom... Není manažer, on proste ako John Terry. Jo. A s tým, že môže aj hrať. No jinak, abych se vyjádřil k tomu, že pa mě pobavila ta věta. Pokud budu mít kolem sebe ten správný tým, tak bych mohl hrát ještě v Premier League. Kamo, to mě úplně vrací do té doby, kdy on hrál v Manchesteru a třeba 5 let se všechno stavilo kvůli němu, on byl 5 let úplně mimo. Z těch pěti let hrál půl roku dobře, pod Moisem. No, chuda Kagawa hrál kvůli němu na krídle, ty vole. No, ne, asi ty vole, to je, že on, víš, on je takový, jakože ty vole, prezident Rooney. Ale celkovo, popravdě jsem rád, že se vrací do Anglicka. Možno nie, že akože... Tým štýlom, že sa mi páči, že proste nastal taký, že hráči, ktorých sme sledovali, keď sme boli menší, zrazu proste šéfujú tomu futbalu. Jo, vezmi si Arteta, Lampard, Terry je vo futbale, Solskjaer je vo futbale, proste Gerrard je vo futbale. No, ale ako vieš, akože páči sa mi to, že ľudia, ktorí kedysi tomu ten futbal akože hráli a tak. Jo, chápu, jenom môj podrib, ten Solskjaera nesmí chybieť. Jasné, to mi je jasné. No a tak sa mi to akože proste páči, že tí bývali proste Guardiola, Enrique a všetci títo proste kaučujú tie top mužstva. Mm-hmm. To je asi fajn. Zidane. No, na Zidane sme zabudli. Mm-hmm. A sám sa vedaví na Rooneyho ako asistenta, alebo po prípade manažéra. Tak ako Rooneyho si neumiem moc predstaviť. Ani ja si ho neviem predstaviť. Vieš, tí, akože, tí hráči... Neprišiel mi ako ten nejvíc inteligentní hráč na hrišti, no. No práve. Ale kto vie, no možno to bude taký... Možno tam bude byť alebo niečo a... Vieš, proste neviem. Ako... Ja viem, akorát už není rok 2001, víš co. Víš, ja mu moc neverím, no. Jako to, že sa vrátil do druhej ligy v pohode, to i kdyby sa vrátil do Premier League v pohode, ale ja mu osobne neverím, no. Ja, tak to vie, ja možno, možno říkal, bude už, najúspešnejší manažer na svete, kámo. No ale tak to sa třeba vsadím klidne, že neho co chceš, ale... Nie, ja sa s tebou nevsadím, lebo ja všetky stávky, keď robíme offline, všetky stávky vyhrávam, ale vážne, všetky stávky offline vyhrávam. No vyhrávaš, ale offline, ne, nevyhrávaš offline, vyhrávaš takové, kde nedáme, že sa o nic nestávame. Alebo že sme sa vlastne o nic nestávame proste, a no. Ty lavek a tak. No však to asi vyhrál, ale vyhrál si, akože si vyhrál rovno. To všechno. Ale sázka, ktorá pomenta aj probíhá, Jovič. Nie, to nie. Tá bola tam oficiálny. Tam sa to anulovalo. Tam si nic, ne, tam si nic. Kámo, ja to rozkecáno zmažem. Se uložím. Takže Jovič, jo. Kolik, ja neviem, kolik si říkal gólu. Ja myslím, že to bolo, že si říkal 16 nebo 15 nebo něco takového. Myslím, že mám momentálne asi 3. On sa rozostrílá kľúčina. Jo, rozostrílí, no. Benzema sa zraní do konce sezóny a Jovič vyhrá zlatú kopačku. To tak tajne dúfam, popravde. No, tak to asi je z tej napravy. A neprajem nic zle ani Messimu, ale... Chápu. A Solskjaer vyhrá Ligu mistru. No, tomu celkom verím. Ja taky. No, jdem dál. Desítka. Arsene Wenger. Arsene. Říká. Arsene Wenger. Mikel Arsene Arteta. Wenger. Bude v Arsenálu pod... Arsene Wenger. Dobře, počkáme, dáme ti 5 minut. No vidíš, Arsene. Dobrý? OK, ještě se zasmějem, ale... Arteta bude potřebovat v Arsenálu pomoc, takže já tam přijdu a začnu to trénovat místo něj, říká Wenger. Ne, dobře, tak neříká. Ale v nejbližších hodinách, no už je, Arteta už je, takhle, ve zkratce. Arteta už je oficiálně jmenovaný jako hlavní trenér Arsenálu. Jo. Teďka byl delší dobu asistent Pepka v City. 3 roky, vyše 3 rokov. Cool. A Arsenal ho vykoupil ze smlouvy za 2 miliony liber. Wenger ho ale varoval před neskušenostmi, ale bude ho podporovat. Jsem fanouškem Arsenalu. V tuhle chvíli podporuji Ljungberga,
protože je v současnosti tým, kdo zodpovídá za tým a je hlavním manažerem. Když se toho ujme Arteta, budu podporovat jeho. Arteta je velmi inteligentní, má vášeň, má znalosti, ale to má Ljungberg taky. Věřím, že Arteta jistě bude mít skvělou budoucnost, určitě se z toho spoustu naučil už z pozice asistenta. Bude se ale muset vypořádat s tím, že na této úrovni nemá žádné zkušenosti, nebyl hlavním manažerem. Bude se muset obklopit dobrým realizačním týmem, bude potřebovat pomoc. A v tuhle chvíli přichází Wenger. Kdo by chtěl Wengera zpátky v Arsenalu, napište hashtag Wenger zpět. Wenger in musíš být. Wenger in? Tak už Wenger out byl, tak je dost populárné. A jo, jo, Wenger in. Wenger in tomu ver. No, co ty Arteta? Protože tak podcast o Arsenalu teda dělat tak, že asi nebudem. Tak popravdě. A nebo ho zpětně možná, víš, že možná zpětně, že třeba január, február, jo. Že jak se mu možná daří. Tak akože, nevím, jako zhodnotit Artetu, akože keď se podřeš na ten, ok, bol súčasťou La Masia jako hráč, hej, tam sa možno niečo, akože vieš, taký ten štýl, 3 roky pod Guardiolom, blablabla, ale nevieme ho nejako zhodnotiť, ako bude hrať, čo bude hrať a tak, ale keď sa pozrieš sám, akože na Artetu, tak proste povieš si, áno, toto je manažer, vieš, keď si postavíš Rooneyho a Artetu, tak Arteta pôsobí akože tak viac manažersky. No to je ono. Vieš, a ja sa na to dosť tak teším, popravde. Rooney by sa mohol dělat manažera v hospodě. No práve vieš. Nebo spíš vyjazovač. Arteta vyzerá tak veľmi seriózne proste a tak. Uh-huh. Nevravím, že tým pádom, že bude dobrý manažer a tak, ale tak pôsobí tak akože na úrovni dosť by som povedal. Aha. Či na teba tak nepôsobí? No 100% akože tak ako... Taký akože inteligentný, Rooney. Taký seriózny akože chlap proste. Jo, Rooney vedľa neho je proste ríšavec. Jo, vyhazovač. Sputek. No. Takže ja sa akože dosť teším na Artetu. A myslím, že 3 roky pod Guardiolom, ok, nemá tie skúsenosti, že možno neriešil také problémy, ako riešil Guardiola, ale tak bol pritom, bol jeho asistent, tak verím, že proste vedel, čo sa deje, čo robí Guardiola a že Guardiola nerobil nejaké veci v utajení proste, že keď bol nejaký problém, tak určite to riešil aj s Artetom. Ok, ja možno on neurobil možno to kvázi finálne rozhodnutie, mm-hmm. Nebolo možno na ňom, ale určite ten problém riešili spolu s Guardiolom a tak, čiže ok, nevelil tomu on sám, ale bolo pri tom, ako sa tomu velí a to je podľa mňa myslím dosť. Súhlas. Čiže ja sa na to dosť teším popravde. A vravím, vyzerá ako, že fakt tak ok, je to manažer proste. Mm-hmm. Jo, hele, ja osobne som tomu a tie základy, čo má aj futbalové a ako hráč, čo mal proste Arsenal, Everton, už celé bol taký inteligentný, šikovný hráčik, vieš, proste La Masia, 3 roky pod Guardiolom, ako pre mňa za zemie má celkom fajn urobené. Mm-hmm. Pre mňa vie, ako sa to má hrať. Jo, souhlas. Uvidíme, ja som na to sám zvedavej. Skúsenosti nemá, na druhou stranu ja si nedovedu predstaviť moc lepších variant. Vôbec, proste pohledu... ja som od začiatku tvrdil, že to bude Arteta. Proste tam... Tam je ten problém, že Arsenal už prostě zkoušel zkušenýho Wengera, zkoušel zkušenýho Emeryho a já si myslím, že je právě prostor i vzhledem k tomu, kolik je mladíků v kádru, vyzkoušet i nějakého mladého manažera. Kam Arteta má 37 rokov, to je neuvěřitelné. No, může to být pozitivní a bude to skvělý, bude to prostě nová manažerská hvězda, anebo může propadnout. Pro Artetu je to obrovský risk. Nejsem úplně přesvědčený, jestli jako z jeho pohledu je to správný krok. Kámo, je to hodně velký risk. Ty vole, nevím, kámo, no, nevím. Jako když se podíváš na ten kádr, tak to není zas tak úplně špatný. Ta obrana prostě zlepšit a reálně mají skvělou ofenzívu, mají tam dost mladých hráčů, což je taky podstatný. Nevím, jako reálně fakt nevím. On si na to asi evidentně věří, když do toho šel, tak si na to evidentně věří. Teďka bude mít půl roku klid, půl roku si myslím, že to nikdo moc řešit nebude. A... No, určitě to nebude nikdo řešit. Ale od příští sezóny víš, že tam už prostě... Reálně teďka má půl roku dobu hájení, ale od příští sezóny už mu nikdo, jako víš, že pokud se Arsenalu nebude dařit, tak on bude hejtovaný a to je... To je přesně to, co nechceš, protože ten tlak je potom obrovský, ten šílený, jako Arsenal taky je jeden z těch velkých klubů. Víš, když se nedaří Tottenhamu, tak si řekneš ještě OK, a pokud tam teda teďka ne, protože teďka je tam Mourinho, že jo, to je něco jiného, ale kdy tam je jako nějaký, jakýkoliv jiný manažer, tak si řekneš OK, Tottenhamu se nedaří, dobrý, ale Arsenal přece jenom má furt to jméno mnohem větší, to je stejný jak v United, taky prostě se jim nedaří.
a je kryt... No, Solskjaer zase není ještě úplně tolik, ale všichni předchozí jakoby byli, ať už to byl Van Gaal, nebo potom samozřejmě Mourinho, no. Takže tak. Já se těším, jako, co to tím tak, že se těším, ale to vážně. Jo, tak já se určitě těším, já se mega těším, já vždycky, když je někdo takhle novej, tak ale trošku nový, mě překvapuje. Nový, ale mě to trochu tak, jakože to zázemí s tím Guardiolom a to tak trochu tak, že by to mohlo být fakt dobré. Mm. Víš, to Guardiolové zázemí, že by mohlo být fakt dobré a že by to mohlo jakože využít v Arsenale. To mi dává takú možno väčšiu nádej, ako keď proste prišli ostatní, nejakí takí tí noví manažéri, tak tým som možno až tak neveril. Ale to Guardiolovo zázemie a celkovo ten španielský futbal, Barcelona a tak, to mi dáva takú akože dosť veľkú dôveru v neho. Možno akože neprávo máš, ale proste Guardiola je král proste. Súhlasím, no. Neznamená, že každý, kto hraje pod ním, alebo kto je s ním, že bude hneď taký istý král ako on, alebo aspoň 50%, ale Arteta na mňa tak pôsobí proste. Inteligentne. Mm-hmm. Mohlo by to výjsť, podľa mňa. Mohlo, no. Uvidíme. A v Španielsku vedia, ako sa má futbol hrať, podľa mňa. Jo. Vývam. A kolik je? Hodina okay. Pol za chvíľu. No, hodinu a půl, tak jdem na otázky teda, no. No, to už vlastně byla posledná téma, Wenger. Mm-hmm. No jasně, je tu, jich tu ještě docela těch otázek, tu pár je. Hele, vyhodil jsem jenom tu tému s Liverpoolem, že už jsme ji řešili, jo, z otázek. OK. První otázka teda, jelikož je teď půlka sezóny, mohli byste si tipnout vítěze top 5 lig a třeba se o něco vsadit, no pojď. Já budem o tom robit video, zase budem typovat, jako jsem jim typoval minulého roku, ale klidně můžem podat i teraz. OK. Liverpool. Povím Bayern. Ty vole, no. Ale poviem jo, Bayern. Prostě Lewandowski, no. Bayern. Povím Bayern. Tu se asi nezhodneme, ale povím Juventus. Já taky bych dal ale ten Juve. Protože, no určitě Juve. Jakože... Kritizujeme jich všetko, ale podle mě oni to dají, kámo. Právě, to je to, že oni ten kádr mají potenciál mít úplně, ale úplně někde jinde. Inter je nový tým, který věřím, že do 3 let by to mohli vyhrát, pokud Juventus se bude. Já věřím, že už aj na rok to dají. Ale povím Juventus. Nevážně povím Juventus. Aj keď pokud bych si měl sadit, tak radši Juventus. No. Ako možno to je v rozpore akože s tým, čo hovoríme a tak, ale povím Juventus. Ďalej ešte mečím povedať. Tak tam PSG, že to je jasné. Já bych ani neřekl, že je to v rozporu s tím, co říkáme. My kritizujeme Juventus, ale protože oni mají možnosti být úplně někde jinde. Jasné, ale už Itálie. Jsme se bavili, že Inter jde jako na ten titul, mohli by ho vyhrát a tak. Ale jako keby mám sa ich prachy, tak pri dobrom kurz dám na Juventus. Aj keď kurz bude samozřejmě lepší pri Interi, ale... Tyvo, ale mohli bychom to, počkej, vydrž. Mohli bychom, víš, jak bychom mohli udělat tu sázku? No. Že bychom do toho zahrnuli i kurzy. Mm. A kdo bude mít ve finále největší zisk? A já bych možná ty týmy trošku pozměnil. Jako tak potom bych to upravil já, lebo pozrel bych som na kurz, ten kurz na Bayern bude trochu jiný. Bavíme se o tom, že chcem trafiť čo najviac a nepozerám nějak na kurz, nějaké riziko. OK, dobře, tak to necháme takto stejně. OK, tak potom. Tak to tam zatím, já si myslím, že ve Španělsku to bude nejvíc takový, že tam se zvedavej koho, jakože kdo řekne. Jedám Barcelonu. No OK, tak to mám všude stejný, ty vole, tak to je to. Ne, Barcelona lebo Messi. No, mám to úplně stejně, prostě Messi, je to tak. Okay, Valverde je to v pízdě s ním aj tak, ale Messi. No Messi to právě. Je prostě to, takže rozhodne. To má, tak to je nuda, to mám všude stejný, no. No, ale pro těch kurzov bych to trochu pomenil. Možno bych dal Lipsko, dal bych určitě Inter. Mm-hmm. A tak, trochu bych riskoval asi, no. Yes, zvyšek bych asi nemenil, ale ten Inter bych tam nahnal kurz a určitě bych Inter nahnal kurz. Inter bych dal 100%, no. Barcelona budou vyrovnané kurzy s Realom, tam to bude také podle mě těžké. Já si myslím, že Real bude mít větší kurz. Bude mít větší, ale ten kurz na Barcelonu prostě nebude 1-2, víš. Bude 1-7, no, možná 1-8, to už taky celkom fajn. Uh-huh. A koho jsme tam ještě? Ten Inter by nám tam pěkně nahrál kurz. A to no, Lipsko, kámo. A to Lipsko. Lipsko brutálně. A já Lipsko fakt věřím, pokud by přišel Haaland, tak já Lipsko věřím brutálně. Kámo, teraz co robí Šik? Včera zase vyhrali, Šik dal zase gola. Však právě, víš co, máš tam Páťu, máš tam Wernera.
No ani ja som sa ešte akože minul, tak som si povedal, že či by ten Haaland tam vôbec akože teraz mali prísť, lebo akože hej, kámo, za mňa určite, že víš, že, všich, že ať, sa to, ať tam hrajú všichni čtyři. Samozrejme pro Páťu by bylo lepší, kdyby tam nechodil, ale za mňa pokud chce Lipsko vyhrát titul, tak, tak to, když tam bude mít čtyři, tak to bude úplne skvělý. Tak to bude akože masakr. Má na to se prosadit Adam Hložek. Ešte ma tak napadlo k tomu Lipsku, hrajú Ligu majstrov. Možno to bude tak znieť blbo, ale vypustil by si v prípade Lipska Ligu majstrov a sústredil sa na Bundesligu? Ako je to také uletené, ale chápeš moju otázku asi. Ne. OK. Protože oni, víš, akože je to hrozně brzo. A navíc v Liga mistrů je za mě jednodušší vyhrát z toho pohledu, že tam je to knockout. Víš, mín zápasu. Tam ti stačí trošku štěstí. Dobre, já jsem se napýtal, či by si trochu uvažoval nad výhoděním Ligy mistrů. Je to šialené, ale jakože... Ne, určitě ne, 100% ne. Udělal bych to v momentě, kdybych vedl ligu teďka třeba o 10 bodů. Tak bych to udělal. Víš, protože to bych vyhodil tu Ligu mistrů. Vykašlal bych se na to úplně. Nebo ne, že vykašlal, ale hrál bych to s náhradníkama. Ale udělal bych to kvůli tomu, aby se to soustředilo všechno na ligu. Ale teďka, víš, že když to je vyrovnaný, tak ty nevíš, jako ve finále, víš, že je to takové, že můžeš, nemůžeš, jako... No, ne, neudělal bych to, určitě ne. V případě Lipska ne. V případě Lipska ne. Já si těž ne, a to z toho důvodu, že jednak je v Bundeslige pauza, myslím, a jinak těch zápasů mají iba 34. Mhm. Čiže je to trochu menej. No je to po 4 míň, to je jako, to je skoro nepodstatný, no. Tak prečo, ale máš tam tu zimnú pauzu, kámo. To je dosť podstatné. No, to je tá zimní pauza, jo, no, to je všechno, ale... To sú tie 4 zápasy. Čiže asi tiež by som do toho nešiel. A supera majú koho? Oni majú ten Tottenham? Jo. Tak to zase není až tak, akože... Dá sa postupiť. Je to dosť hratelné. A zvlášť Lipsko má tú formu fakt dobrú a budeme dosť zaujímať, ako si budú akože viesť v porovnaní s Tottenhamom. Vieš, lebo je rozdiel možno nejako dominovať v Nemecku. A to porovnanie s takým tým európskym, anglickým futbalom, to má akože, to sa dosť teším. Taky som na to zvedavej. Ja som zvedavej i jaký vliv na ne bude mít tá pauza, pretože to nemusí byť úplne pozitívny. Tak ale tam nejaké zápasy tam budú, vieš. No, niečo, ako jasne budú tam. Z otázky, aký bude mať vplyv únava na Tottenham, vieš. To je druhá vec. To je proste Kane, Sonny, oni budú hrať non-stop, vieš. Kane, Son, tá obrana, OK, zálohu pomeníš, ale... Tí kľúčoví hráči proste budú hrať veľa, to je, tam je zase tá únava, no. Je pravda. Třetí? Ideme. Ne, druhá, sorry. Má na to se Adam Hložek prosadiť v cizine, po prípade jaký veľký klub by mu sedel? Jdeš ty, či ja? Tak ja len viem, že je to proste brutálne veľký talent. Ale že aký veľkoklub by mu sedel, tak ja to tak poviem asi tak diplomaticky, že išiel by som do takého klubu, ktorý hraje top ligu a dáva šancu mladíkom. Čiže sme pri nejakom opäť nejaký Dortmund. Proste asi Nemecko, ale akože ja proste Českú ligu nesledujem. Viem, že to je proste obrovský talent, ale proste išiel by som štýlom proste asi toho Nemecka, ale či mu to bude sedieť, ja neviem. Vážne, ja som... Hložka neviděl hrať, já nevím. Hele, já osobně být Adamem, tak hlavně zatím nikam neodcházím. No a to je druhá věc. Je hrozně on má mladý, 16, 17? 17, ale víš, je hrozně mladý a zatím je to brzo vůbec někam jít a je to zbytečný podle mě. Ale, ale šel by si asi štýlom takýmto, ne? Já bych zatím, takhle, ono víš, hele, z mýho pohledu prostě momentální Sparta na tom není ideálně. Jo, to je věc, kterou je potřeba si říct. Problém je, že v Čechách přestupy mezi Spartou a Slavií nejsou úplně, nebo nejsou vůbec podporovaný. Viděli jsme, co se dělo se Stančem, že jo? Nebo ono to ve finále zase tak hrozný nebylo, to bylo jenom při tom přestupu, jo? Ale to nebyl Čech, jo? Pokud se na to mám podívat bez, víš, nějakých těch věcí, že rivalové a tak dále, tak já bych ho hrozně rád viděl ve Slavii, protože Slavie bude hrát evropský poháry a tam má reálně velkou šanci se ukázat, víš, v Evropě. Ale pořád by zůstal v Česku. Což já si myslím, že by měl zůstat jakoby v Čechách. Takže já osobně bych Adama hrozně moc rád viděl ve Slavii. Já mám proto... ten Unreal, víš o tom. Já vím, že to je Unreal, ale...
Ale on prostě Sparta ho nepustí v žádném případě. Ta prostě a ta cena bude tak obrovská, že ani Slavii se to nevyplatí, kdyby náhodou, ale toho ani nepustí. Takže když zavrne prostě tuhle možnost, že prostě by šel v rámci České ligy, tak bude muset víc ve Spartě. Já doufám, že Sparta se zvedne prostě, víš, že prostě ve Spartě je to furt takové, že oni každý rok se chtějí zvednout, blabla. To prostě jako United. Já bych to přirovnal hrozně k United, že... A myslíš si, to... ale víš, když tak si vezmeš na druhou stranu, musí trápit Hloška až tak situace v Spartě? No jasně, protože nehrají evropský pohár. Ale podle mě momentálně mu úplně podle mě stačí, nestačí, ale jako tak v tom směre, že hraje tu Českou ligu a prostě reálně se ještě zlepšuje tím, že ju hraje. No, s tím souhlasím, ale... A ako náhle podle mě už prostě úplně prerástie, tak pojde někde, kde se ta Europa bude hrať a nemusí hrať so Spartou. Absolutně. Pro mě je super, že to, že hraje teraz, zlepšuje se, sbírá zkušenosti a to, či hraje Europa, alebo nehraje, pro mě není až tak klíčové. Podle mě je to naprosto klíčový pro přestup. Ty si myslíš, že o Hloškovi nevedia skauti? A že o něm nevedia absolutně? Ale jasně, že ví, ale víš, oni o něm ví, že hraje v České lize. Ale stejně tak jako věděli o Součkovi, věděli o Královi, ale až v momentě, kdy to potvrdili v Evropě, tak se za ně začalo tady dávat 15 milionů euro. Víš, což však si vím, že Král šel za 12, tyvo, a Souček půjde ještě za víc. Víš, a myslíš, že teďka někdo ti dá 15 mega za Adama? Určitě ne, protože to právě ještě neukázal v Evropě, jenom v Čechách zatím. A to je jedna věc, je ta částka. Druhá věc? No, druhá věc je ještě to, že ty týmy si to taky vybírají podle tohohle. Víš, že teraz si poviem príklad. Nějak vyskúšenýho. No? Ako napríklad Dortmund, alebo hráči ako Ajax, kupujú všetkých hráčov, ktorí sa nejako ukázali v Európe. Kámo, Sanča vykúpili z akadémie. Z akadémie City a dali ho do základu, lebo vedeli, že je to talent. OK, ale bol to Manchester City, nebola to Sparta. OK, ale on reálne hraje s chlapmi, s mužmi. Ja viem. OK, ako vieš, čo myslím? OK, je to Sparta, Česká liga, ale proste hraje medzi mužmi v tak mladom veku. Mm-hmm. Sancho tam proste behal s 18-ročnými chlapcami. Mm-hmm. Proste Hložek nemusí zrovna do Realu Madrid. Kľudne môže robiť ten medzikrok proste Ajax. Jo, s tým ja i počítam. A už si v Ajaxe a proste boom. A už jasne, máš otvorené dvere všade. Hele, když pôjdeš do Ajaxu, tak máš vyhránu prakticky. A proste Ajax podľa mňa si to zakladá na tom scoutingu, on proste nepotrebuje podľa mňa nejaké potvrdzovanie v Európe. OK, možno je to fajn, ale ako náhle už hraješ v Európe za nejaký klub, tak už o tebe možno vedia aj tie iné kluby a už Ajax pre teba není až tak zaujímavý. Podľa mňa Ajax ťaží práve z toho, že on tie talenty nachádza bez toho, aby... S tímhle súhlasím, ale to ti otevře dveře třeba do toho Ajaxu, ale pokud chceš do niečoho zajímavejšího ešte, tak si myslím, že nebo minimálně ti to zvedne tu cenu. Určitě. A zároveň i zkušenosti, víš, co máš z těch evropských pohárů. Jako, určitě, že má zkušenosti, ale podle mě, keď se bavíme o nějaké cestě Ajaxu, tak absolutně podle mě nepotřebuje hrát v Evropě. Aby si tě Ajax všiml a aby tě Ajax koupil. Jo, to ne, s tím souhlasím. No. Pokud se bavíme o Ajaxu, tak ne. Pokud se bavíme o, víš, že třeba by za dva roky šel, víš, třeba Lipsko, Dortmund a podobné kluby. Tak tam už potřebuješ hrát tu Evropu za mě. Abys to dokázal, že máš na ty top soutěže. Keď se bavíme o tom, že za těba jsou fakt velké prachy. A když za těba pýtají prachy ještě ne tak velké, tak verím tomu, že možno by to ještě aj riskli jak týmy jako Lipsko a Dortmund. Já vím, jenom že patří. Ak tam... pýtají 30 milionů, tak OK, pověsi, že pre Boha nikdy nehrál v Evropě, tak máš v prdeli, tak nedá za něj také prachy. Já vím, ale víš co? Myslím si, že pro Adama by vůbec nebylo dobrý jít do klubu, aby stál 5 nebo 8 milionů. On tam podle mě musí jít za částku, která bude velká, protože jsme v materiálním světě. Tak OK, ale tak ono... na to už potom potřebuješ tu Evropu. No právě. O tom, ale za 30 mega nepůjdeš do Ajaxu. Do Ajaxu půjdeš za 7. Ale jako za 30 mega nepůjde nikam. To jako stejně nepůjde za 30 mega. Jako euro. To jako v žádném případě nepůjde tak jako tak, to je blbost jako jo. Ale myslíš, že 10 milionů někdo bude řešit? Hrát se za 10 milionů v dnešní době? Nikto. Do 10 ne, ale já si reálně myslím, že kdyby hrál v Evropě a vzhledem k tomu, jak je mladý, kdyby se mu tam dařilo, tak když Souček může jít prostě, nebo Král mohl jít za 12,
tak Souček by klidně mohl, teda Souček by klidně mohl jít za nějakých 15 Hložek. A víc. No, no, první Souček právě, že by mohl jít 15 a víc. Tak si to myslel? A Hložek si myslím, že může jít za 20 klidně. Víš, ale samozřejmě baví... Tak samozřejmě, to přesně tak, on to musí hlavně jako potvrdit, on zatím jako je talent, ale i když Adama brutálně cením a tak, tak nemá zatím nějak brutální statistiky v české lize, víš? Není to tak, že by to tady drtil a byl nejlepší v lize, to není, on je spíš jako mladý a díky tomu, že je mladý, jak se prosadil, tak je na něj takhle koukáno, že by jednou mohl hrát ve velkém klubu a já mu věřím, že na to má, ale furt je to o tom, že na sobě musí makat, musí se extrémně zlepšit a potom klidně, když se prosadí právě v těch evropských pohárech, tak věřím tomu, že v těch 19 může jít klidně někam za 20 milionů. Pokud to ale dokáže v Evropě, víš? Mhm. Takže tak. Asi si myslím, že jsme tu otázku zodpověděli víc než dost. Asi, hej. Máš tam něco zajímavé ještě? Myslíte si, že Šik dokáže vzkřísit svoji kariéru v Lipsku? Zdeka se mu to darí. Přesně tak, teď se mu to daří skvěle v tom Lipsku. Já Patrikovi věřím, říkal jsem to několikrát jsem to opakoval. A já Páťovi věřím, takže za mě určitě jo. Uvidíme, jak se to tam vyvinie s tými prestupmi. To může mít těž vplyv na nějakou jeho kariéru, dost velkou. Určitě, no. Má Bayern nebo PSG na to dostat se do finále Ligy majstrov, momentálné konkurenci. Paříž určitě. Ako já to povím zase tak... Každý má šancu. Tottenham, Ajax z minulé sezóny jsou toho jasným důkazem. Jo. Prostě nevidím jiný důvod, proč by Bayern nemohl být vo finále. Absolutně v tom nevidím důvod. Proč by tam nemohli být? No, a myslím, že se to ale nestane. No, ale jako, když tam jako budu, neprekvapí ma to absolutně. Proč by mě to málo překvapit? Mají silný tým, ale nemají takový, že by byli druhý nejlepší v Evropě, takže mě by překvapilo, kdyby se tam dostali určitě. Ono nikdy to není tak, že by byly stále úplně dvě nejlepší týmy. Často se stane, že týmy jednoducho vybijí. No, já a možno, že tým, který by mal reálně na finále, skončí už v čtvrtfinále. Hele, to je pravda, ale musel by Bayern mít obrovský štěstí na los. No jasné. Víš, že by čtvrtfinále, už len keď si vezmeš teraz, tak se vybije City a Real. OK, Real možná to není úplně ideálne, ale stále jsou prvý v La Liga a je to Real prostě. Hmm. A už se reálně vybije zo City. Atletico se vybije s Liverpoolom. Mm-hmm. To jsou pro mě brutálné škrty prostě. No jasně. To jo, ale oni mají Paříž. Kto? Nebo počkej. Bayern má Chelsea. A jo, Bayern má Chelsea, no tak no. Tak, tyva, tak to nemají. No a právě pak záleží, koho dostanou, no. No, klidně může dostat jiného z dvojice Valencia. Atalanta už si v semifinále, kámo. Právě. Víš, prostě to je, vravím, jakože mě by to absolutně neprekvapilo, lebo neplatí to, že když je semifinále, nebo tak, že jsou tam 4 nejlepší týmy Evropy, jakože vysloveně. To by se muselo tak robit nějakým jiným štýlom prostě, knockoutovačku. Jo, souhlas, no. Takže jo. Hele, já si myslím, že pro dnešek asi všechno, ne? Či ještě tam něco budeme zodpovídat? Asi všechno. Cool. Tak vidíme se zítra při dalším podcastu, který bude o Borussii Dortmund. Jo? Jo. Tak se mějte přesně tak. Už jsme ho natočili jinak. Už je hotový, už je natočený, no. A takže tak a v úterý bude vlastně, jak jsem říkal, ten vánoční, který bude takový jako úplně jiný, že bude totálně mimo fotbalový, že vůbec tam nebudeme rozebírat fotbal, ale bude to úplně mimo fotbalový, abyste se dozvěděli i něco o nás, který asi taky budeme natáčet už rovnou dneska, protože já už pak jedu, no 100% to musím natočit dneska, protože já pak už jedu lovit kapre, na loď. Lovit kapre, no. No, jedu už pak domů právě za rodičem a tak, takže jedu prý z Brna. Teď už bude náročnější natáčet něco. Cool, tak se mějte přesně tak, jak chcete a vidíme se zítra. Čus. Nazdar.